Dobrý večer, já se jmenuji Anna Fejmanová a srdečně vás jménem knihovny Václava Havla vítám na večeru, který pořádáme na počest filozofa Ladislava Hejdánka a teologa pana profesora Jakuba Trojana. Večer spolu pořádá s námi s knihovnou Václava Havla nakladatelství Oikumene a Československé dokumentační středisko. Předávám slovo moderátorovi večera, panu Adamu Šúrovi. Přeji vám hezký večer. Dobrý večer. Vítejte tedy na debatním večeru na téma filozofie, teologie a nepolitická politika. Na večeru, který je věnovaný 90. Ladislava Hejdánka a Jakuba Trojana. 90 let, to je věk, který vzbuzuje úctu a vzbuzuje úctu o to více, slaví-li ho člověk v plné síle. Tím samozřejmě nemyslíme síly fyzické, těch samozřejmě ubývá a ostatně jeden z oslavenců, Ladislav Hejdánek, je již natolik fyzicky oslaben, že nemůže být dnes večer mezi námi. Ta síla, o které je řeč, to je síla myšlení, tedy stále živá potřeba pojmenovávat, třídit, hierarchizovat, uvádět do souvislostí a činit tak radikálně, nekonvenčně, ve světle pravdy. Lze, myslím, bez nadsázky říci, že Ladislava Hejdánka a Jakuba Trojana tato síla provází od gymnaziálních let až po dnes, což je v 90 letech mimořádný výkon. A ovšem také závazek pro všechny, kteří na Hejdánka s Trojanem navazují, ať už polemicky, anebo souhlasně. Dámy a pánové, pozvání k diskuzi dnes večer přijali vedle oslavence Jakuba Trojana evangelický farář Pavel Keřkovský, filozofové Jan Sokol, Karel Flos, Václav Němec a Tomáš Hejduk. V závěru bude též promítnut film s Ladislavem Hejdánkem, který aspoň takto filmově bude mezi námi a ovšem zároveň dialogicky, protože jestli se nemýlím, tak to bude film zaznamenávající rozhovory s Ladislavem Hejdánkem. Ale já už nyní předávám slovo Janu Sokolovi, který přednese laudácio právě na Ladislava Hejdánka. Děkuji pěkně, dobrý večer. Moc děkuji za pozvání. Bojoval jsem s takovým pokušením, poněvadž, jak známo, dobrá věc se chválí sama, takže jaké laudácio. Ale přece jenom bych tak pro pořádek zopakoval pár údajů, které asi většinou znáte. Tak, že se Láďa Hejdánek narodil před 90 lety, vychází dost jednoduše z toho faktu, že slavíme jeho narozeniny. Jeho životopis jsem nikdy nevyslechl moc do velkého detailu. Láďa o svém dětství vlastně nikdy moc nemluvil, aspoň za mé paměti. A tak pro mě i ten jeho životopis také, jako pro mnoho dalších, začíná až po válce vlastně s obnovou IMKY a akademické IMKY. Stojí za připomenutí, že Láďa patřil mezi těch několik 200-300 studentů, kteří šli v roce únoru 1948 na Hrad. Ku podivu ho tehdy nezavřeli. Studoval původně na Přírodovědecké fakultě, a sice matematickou logiku a biologii. Obojí jeho životní lásky. Ale po tuším roce nebo dvou přestoupil na Filozofickou fakultu a studoval filozofii a sociologii. Jeho takovými významnými učiteli byl J.B. Kozák a Jan Patočka, i když fakticky tím jaksi velkým inspirátorem mu vždycky byl nepochybně Rádl. V roce 52 promoval na téma pojetí pravdy. Vidíte, už tam začíná a toho se pak držel vlastně a drží dodnes. Jak to tak v naší době bývá, po absolutoriu, po promoci nastoupil na stavbu, do roku 56 byl na stavbě a od roku 56 do roku 68 byl dokumentátorem a knihovníkem
Ústavu epidemiologie a mikrobiologie Akademie věd, což pro něho byla docela jako dobrá škola, nebo velmi dobrá, nebylo to úplně špatně z jeho hlediska, myslím, i jako odborného. V roce 68 mohl nastoupit jako vědecký pracovník do Filozofického ústavu, ale vydržel tam necelé 3 roky, jak to tak bylo v té době, a od roku 1970 až do roku 85 zase fungoval jako noční vrátný, topič a skladník. Někde to bylo docela příznivé, vzpomínám si, jak si chválil vrátnictví v památníku Národního písemnictví na Strahově, to byla taková oblíbená štace, když to naopak některé ty topičské štace nebyly valné. Od roku 87 byl v důchodu, po 2 letech se vrátil, po roce 89 se vrátil, velmi obratně se vymknul ze snah, aby se vstoupil do politiky. Václav Havel ho přemlouval na různé funkce a Láďa se jim velmi šikovně vyhnul. V roce 90 se habilitoval, takže byl docentem na Filozofické a evangelické teologické fakultě. 92 byl zvolen profesorem a od roku 96 už učil jenom na evangelické teologické fakultě. Je těžké říct, jak si objem Láďova díla a výkonu společenských, kulturních, intelektuálních je nekonečný a těžko bych, já jenom připomenu několik takových hmatatelných jaksi achievementů, těch úspěšných, toho, co se mu podařilo úspěšně etablovat, nejenom jako provozovat, ale skutečně založit. Asi všichni znáte tu dramatickou historii těch bytových seminářů, které Láďa fakticky vyvzdoroval na té státní moci. To nebylo tak, že by jako prostě se lidé scházeli a policajti jako mručeli spokojeně, nic takového. Ladislav uvedl do chodu 2 důležité samizdatové produkce, totiž Oikumene a Reflexy, které dodnes fungují. Oikumene skvěle a Reflexy docela dobře. Mezi lety 77 a 80 byl 2x mluvčím charty a v roce 84 byl vyznamenán cenou Jana Palacha. Těch vyznamenání byla spousta a nebudu je tady citovat. A kdybych měl, jak si předpokládám, že tu žádní začátečníci nejsou, že všichni o Láďovi víte, ne-li víc než já, tak stejně. Kdybych měl připomenout jedno téma velké, tak bych ho nazval s Láďovým slovem nepředmětnost. To je ten pojem, vstoupil do filozofické diskuse ve 20. století, velmi zajímavý je, a není úplně jasné, jako na první pohled nemusí být jasné, o co se vlastně jedná. Já bych se pokusil, snažím se ho vysvětlit z jeho 2 složek. Ta nepředmětnost předně znamená tolik, že to, s čím se v životě setkáváme, nemá od ostré hranice. Že, jo, tak logik by řekl, ty extenze se dělají špatně, pojmy přirozeného jazyka jsou charakterizovány svými intenzemi, nikoli extenzemi. A za druhé, druhá složka té nepřednosti je to, že to, s čím se setkáme, se vždycky mění. Svět se mění a Láďa byl jeden z těch, kteří nejradikálněji jaksi plédovali pro tuhletu složku té skutečnosti. Jsme mývali takové spory, já jsem vždycky trošku hloupě namítal, že aby se něco mohlo měnit, tak se něco jiného nesmí měnit. Když se měnilo všechno, tak to nikdo nepozná. Takže jo, ale Láďa věděl dobře, proč jaksi trvá na té složce té proměny, té dějinnosti,
A tu nepředmětnost si v téhle podobě si jaksi promítal na jednom svém textu, uvádí takových 5 hlavních témat, na kterých by se ta nepředmětnost měla předvést. A to je téma světa v celku, respektive člověka v celku, jakožto mikrokosmu. Je to téma subjektu, je to téma logu, jakožto sbírání, jakožto toho shromažďování smyslu. Téma fyzis, kterému se věnoval také jako biolog a pro které měl mimořádně hluboké pochopení. A konečně to téma, o kterém už jsme tady slyšeli, totiž téma pravdy, které Láďa připisoval, ta pravda u něho je téměř hypostazovaná. To je jakási působící síla, to není logická proměna, to není hodnota logické proměny. To je něco, co ten svět řídí, co nám vládne a tak dále a tak dále. A o co se opírá samozřejmě na jedné straně každá mravnost, každé náboženství a konec konců také každá věda. Takže, milí přátelé, byl jsem varován, že mám mluvit 7 minut, neměřil jsem je, ale myslím, že to stačí. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme. Laudácio na Jakuba Trojana přednese Karel Flos. Vážení přátelé, já na rozdíl od Jana Sokola mohu mluvit daleko osobněji o svém oslabenci, poněvadž po mnoha stránkách se vlastně můžeme nazývat bratry, kteří spolu prožili velký kus osudu a vlastně od počátku do konce stále ho prožíváme. Já jsem se octl v roce 1950 po delším několika měsíčním živoření v koncentračním táboře v Roumově, kam jsme byli jako mladí bohoslovci převezeni, a na podzim jsem se dostal do Hájník k PTP, kam nastoupil v lednu, pokud si vzpomínám, nebo na přelomu roku, Jakub. Bylo to velmi zvláštní, poněvadž jsme byli všichni katolíci a specifičtí katolíci a mezi námi se octl protestant. To je zajímavé, že jediný. Stále o tom přemýšlím. Jediný. No, jediný, ale pak se tam na chvilku octl, na chviličku. Ale je to zajímavé, že se mně zdálo, že vlastně tím, nebo čím dál tím více mně zdá, že tím je načrtnut celý další vývoj přes ekumenický seminář v Jirchářích, přes koncil druhý vatikánský a tak dále, poněvadž přesto, že byl jediný protestant, brzy jsme se 3 z těch katolíků s ním úzce semkli, stále více jsme viděli, že si máme co říct, že máme stejný pohled na svět, na společnost, a založili jsme diskusní kroužek, který měl zvláštní osudy, ale čím dál tím více mě zdá, a Jakub k tomu možná něco zpříčiní, že tam bylo předjato velmi mnoho z toho, co potom následovalo. Myslím především na jeho velký vliv v takzvané nové orientaci, která po mnoha stránkách navazovala na to, co jsme tam samozřejmě jenom v nejmenších základech probírali. O co šlo? Především o vztah křesťana k modernímu člověku, k současnému člověku. Jakou řečí ho oslovit, s čím počítat a co vykonat, aby se změnila situace, která zvláště v těch 50. letech byla velmi napjatá po všech stránkách. Já bych připomenul něco, o čem bych rád, kdybych měl ještě sílu, někdy napsal,
ale na co se zapomíná, co se stalo všechno v roku 50. Právě v tu dobu, kdy jsme si my sami stavěli ubikace v těch hajnikách, vyhlásil Pius XII. Nové dogma o nanebevzetí Panny Marie v těle. Vydal velmi důležitou encykliku Humani Generis, kde kritizoval veškerou ostře, veškerou novou teologii, takzvanou Nouvelle Theologie. A nikdo nemohl tehdy tušit, já sám jsem tím velmi trpěl, poněvadž jsem cítil, že se tam něco dusí, co by mělo žít, a málo kdo si umí představit naše překvapení, když po několika málo letech umírá Pius XII., nastupuje Jan 23., oznamuje koncil a volá tam jako hlavní poradce, připomínám jenom například Šenyho, který byli odsouzeni v té encyklice jako hlavní poradce. Čili rodil se úplně nový přístup ke skutečnosti, který my jsme hledali po svém právě už v těch hajnikách a v návaznosti na to v ekumenickém semináři v Jirchářích. Ale co chci říct, Jakubův celkový vývoj byl víceméně rovný od prvního poznání křesťanství a jakéhosi zdomácnění u protestantů se rozvíjí dál, až se stává duchovním. Kdežto u mě byly veliké až tragické otřesy, poněvadž můj do té doby hlavní učitel a otec, významnější po mnoha stránkách než můj rodný otec Metoděj Habáň, nevítal ten koncil, nebylo to pro něho nic příjemného, a právě protože viděl, co se stalo v výměně těch poradců, měl stále více dojem, že ten druhý vatikánský koncil je něco neblahého. To se všechno promítlo potom do ekumenického semináře v Jirchářích, kde jsem shodou okolností, známostí s Jiřím Němcem, Václavem Frejem a také Janem Sokolem se dostal jako jediný Moravan do hry a viděl jsem na tom, na čem pracuje v tomto duchu právě Jakub Trojan, že ta nová orientace není nic jiného, než stále nový pokus hovoru Ježíšova poselství s mocí, s politickou mocí. To bychom měli dnes, o tomto bychom dnes měli přemýšlet a rozvíjet to, co se stalo a co se stává i dodnes. Velmi stručně řeknu, my zapomínáme, že v dějinách křesťanství se vystřídalo několik modelů, ale radikálně odlišných modelů tohoto vztahu moci a takzvaného Ježíšova Božího království. Mé království není z tohoto světa. O tom já přemýšlím ve dne v noci, co to znamená. Co to znamená dnes? Co je to ten svět, z něhož nemůže být Ježíšovo království? Já obdivuju deníky, které napsal Jakub Trojan. To je vlastně protokol moderního zápasu velmi důležitý, kdo jste nečetli, velmi doporučuji. Velmi důležité, jak pečlivě i se svou jedinečnou ženou Kájou se snažili hovořit i za cenu nepochopení své církve a často svých farníků, hovořit s touto mocí. Velmi stručně, co se zatím vystřídalo. Potom, co hovoří sám Ježíš s Pilátem a co hovoří Pavel s Festem a Agripou, kteří dokonce říkají, zajímavě se to poslouchá, málem jsem se stal křesťanem,
ale nakonec řeknou, ale stejně si blázen. To považuji za nesmírně významné jako první hovor. A přátelé, sám Hans Küng, který lecos dovede pochopit, říká, že vlastně nepochopitelné, že za 300 let svolává císař Konstantin koncil, kde zve otce, a teď je první otázka celých českých dějin, i Chelčický o tom přemýšlel, bylo to dobře nebo špatně. Udělali tam všechno, co mohli nebo ne. Solověv říká, udělali, co mohli a měli by být považováni za svědce. Ale na druhé straně spojilo se poprvé Boží království s velmi nejasnou mocí. A to pokračovalo tak dál, až se uprostřed nebo na vrcholu středověku musí dělat pokání císař před papeží. Znáte případ takzvané Canossy. To pokračuje dál až po velké únavě. V Vestfálském míru se řekne ta hrozná věta, která otřásla Komenským, cuius regio eius religio. To je vlastně velmi povrchní výprodej hledání Božího království a sám Komenský tím byl pochopitelně velmi zklamán. Musím končit. Skončím tím, že tento zápas o rozhovor a o hledání povahy Božího království, které není z tohoto světa, a často si vzpomínám, že tu sedí vedle mě Jan Sokol, který se pokusil být prezidentem. A já jsem se často lekl a chápu, že Hejdánek se leká ještě víc. Jak by jako prezident spojoval v sobě toho Ježíše a Piláta, před kterým stojí? To je zásadní otázka, poněvadž ten souboj, který se odehrával víceméně zřetelně od subjektu subjektu, by se musel odehrávat v něm. A zde chápu Hejdánkovu genialitu, že s tímto nechce nebo nemůže nebo vidí, že to ohromně složitý problém. Jakub se taky pokoušel o něco svým způsobem, jo? A bylo by ho potkal stejný osud, že by musel ve zesných nocích hovořit s Ježíšem o Božím království. Končím takto. Dnešní papež František v těchto dějinách, nevím, jestli si to plně uvědomuje, ale to bych byl moc smělý, kdybych si myslel, že ne. Tím, že si vzal nečekaně jméno František, udělal to, co se stalo za Inocence III. Na 4. Lateránském koncilu, kdy prosí o to, aby se mohlo znovu budovat František Boží království v duchu Ježíše Krista. Tento člověk, tento papež je tím ohromen a zdá se mu to nesmyslem. A jedině tím, že tam sedí nový Nikodém, nějaký nový hluboký člověk a řekne papeži, pošlete ho na chvíli ven. A když je František venku, tak řekne, jestliže toto neuznáte, tak ničíte vlastně všechno, co chtěl Ježíš Kristus říct tomuto světu. Takže řád je založen, ale tento řád, tím, že je žebravý, nemůže vyřešit to, co leží na srdci oslavenci, ekonomika a ekonomie v duchu Ježíšově. To je obrovský úkol a to může být podle mě vyřešeno jedině ne chudobou, nýbrž novou skromností. Totiž, že křesťané ukáží světu ve svých obcích, z nichž jednu
skvěle vedl právě Jakub se svou vynikající Kájou, ukáží světu, jak se dá žít skromně, ne chudu, skromně a přitom v největším duchovním bohatství. Děkuji za pozornost. Děkuji a prosím o promluvu oslavence Jakuba Trojana. Myslím, že v předchozí řeči bylo několik jemných provokací, takže je na co reagovat. Především bych chtěl poděkovat za to, že jste stáli o to, abych mezi vás přišel v tento den. Považuji to za veliký dar se s vámi sdílet o podstatných otázkách, z nich už některé tady zazněly. Já na ten čas vojny vzpomínám velmi rád, ačkoliv na první poslech by to mohlo znít divně. Byli jsme s Kájou teprve 5 měsíců spolu, manželství, a najednou přišel rozkaz, během 24 hodin se měl nastoupit na vojnu. Bylo to kolem 1. ledna 1951. A tak jsem se radil s přáteli. Mám na tu vojnu jít, nemám odmítnout, jsem křesťan. Nakonec jsem teda šel. Všichni mě radili, běž, jinak bys to... teda to by byl postih obrovský, to nemá cenu, běž tam. A teď si představte, že jsem tam dojel na střední Slovensko, do Hájnik, mezi Banskou Bystricí a Zvolení. Překrásná krajina. A bylo tam 154 řeholníků ve vojenském šatě. Katolický řeholník. Já jediný evangelík. My jsme tam byli společně. Událost pro mě naprosto neodhadnutelná předem. Beze zbraně jsme byli. Pracovali jsme velmi pilně, fyzicky. Ti řeholníci byli po všech stránkách vybaveni fyzicky, duchovně. Volejbal hráli tak, že nikdo s nima nechtěl v okolí hrát, protože prohrát s řeholníky byla tehdy ostuda. No a tam se prožili nádherný léta svým způsobem. Při vší tíže. Pohádková. No, svým způsobem. Svým způsobem. A já tam byl jediný evangelík mezi těmi 154 řeholníky. To byla nepředstavitelná zkušenost a dar, kterého se mě dostal. Odtud si také vykládám, že jsem byl dokonce pozván před lety na katolickou fakultu, abych tam přednášel, 2 roky jsem tam přednášel, což je opět znamení teda ekumenismu. Co? No jistě. Pokročilého už. No, no ale snad... O tom se už, jo, mimochodem, o tom byste se dočetli v mém životopisu. Napsal jsem 2dílné vzpomínání na svůj život, tak kdo byste měli zájem, tak by se ještě nějaká kniha našla. No, já začnu tady tím, že vám přečtu jednu báseň. Pravda vítězí, se jmenuje ten sonet. V diskusi i nám se někdy stává, zmlkneme. Ztratili jsme příslovečnou nit. Argumenty měknou, jsou jak tráva, povadnou rychle, nemohou mysl nasytit. Pádné slovo, dobré vysvětlení, nebo vhodný příměr, příklad ze života. Prostě růst a hojný,
žádné tlení, jako když zazvoní žert či alegnota. Bezpečně okyslí setkání. Dialogu někdy i ticho prospěje. Ten, kdo útočí, i ten, kdo brání, sbírají sílu v něm, nese je naděje. Nadpis mluví o vítězi v každém sporu. Pozor, chyba dostat se s ním do rozporu. Ten nadpis je pravda vítězí. To je Hejdánkovo téma, veliké téma, krásné, hluboké. A já jsem se od něho mnoho naučil a jsem mu za to hluboce vděčen. Tak, co ode mě chcete teď slyšet ještě? Nebo bude něco dalšího? Budete mě klás otázky, sugestí? Až po filmu. Takže vzhůru k filmu? Nebo co teď? Ne. Tedy děkujeme. Od poezii přejdeme k výkladu, ale zůstaneme stále u Jakuba Trojana. Promluví Pavel Keřkovský na téma pojetí lidských práv v české protestantské tradici a u Jakuba Trojana. Takže uslyšíte jenom jeden z rysů Jakubových. A bude to o těch lidských právech a o evangelické tradici. Takže protestantští teologové a právníci se zabývali lidskými právy již od 16. století. Zejména kalvinistická teologie vyhlašovala subjektivní práva jednotlivce, svobodu svědomí, nezávislost církve na státu, právo na odpor, toleranci jiných konfesí a náboženství. Například Jan Kalvin se stal členem komise, která sepsala církevní řád v právním kontextu Ženevské republiky. Anglický uprchlík Christopher Goodman, působící v anglicky mluvícím ženevském sboru, jehož existenci právně vymohl Jan Kalvin, hovořil, ku podivu, o nescizitelných právech. Není to tedy až Viržínská, není to až Všeobecná deklarace práv z roku 48, ale jsou to již muži 16. století. Theodor Beza psal o daru nescizitelných práv zhruba 200 let před Viržínskou deklarací 1776 či prohlášením nezávislosti z roku 1776 v Americe, že? Prohlášení koncipoval Thomas Jefferson, to je ten muž, který potom ovlivnil velmi tedy dění. Ano, ve Francii bez něho by deklarace lidských práv člověka a občana stěží uviděla světlo světa. Ten vliv americké tradice je nesmírně velký a nesmíme na něj zapomenout. Kalvinističtí myslitelé ovlivnili debatující katolicko-protestantské tvůrce Rudolfova majestátu z roku 1609, který zaručil svobodu svědomí nejen šlechtické vrstvě, ale též poddaným, na rozdíl tedy od toho již zmíněného Augsburského míru z roku 1555 či míru Westfalského z roku 1648, který upravil náboženské poměry pro celou Evropu, kromě Anglie. Že? Ten však tvrdě kritizoval tento mír Jan Amos Komenský, jak také již tady kolega zmínil. A teď si uvědomme, že ústava státu Massachusetts roku 1648 deklaruje práva a svobody občanů, tedy 130 let před Viržínskou deklarací z roku 1776. Zde tedy musíme mírně poopravit české badatele,
Elišku Wagnerovou i Petra Pitharta, kteří v reprezentativní publikaci Listina základních práv svobod sice zmiňují scholastickou, humanistickou i genotskou tradici, dokonce zmiňují anglické, americké a evropské kontinentální autory, ale vůbec nezmiňují puritánskou, evropskou a americkou tradici, která by bez vlivu kalvinismu zase nebyla na světě. To si prosím uvědomme. A k tomuto tvrzení nás opravňuje historik práva Georg Jelinek, muž 19. století. Lidská práva nejsou vynálezem evropských osvícenců 18. století, ale vytvořili je náboženští myslitelé 16. století, angličtí a novoangličtí, tedy američtí puritáni a angličtí independenti, kteří připluli ze staré Anglie do nové Anglie, která se potom bude nazývat Amerikou, a chtěli se zbavit tedy všech těch předsudků staré Evropy. Jak se jim to povedlo? To je další věc, ale pokusili se o to. Nathanael Ward v roce 1641 vydal v Bostonu Body of Liberties, obsahovala, nedivte se, je to tak, je to v anglické tradici, Magnu Chartu Libertatum z roku 1215 a jiná práva a svobody. Tedy Georg Jelínek dokonce tvrdí, že náboženství je matkou náboženských i lidských práv. A Tomáš Garrigue Masaryk publikoval některé Jelínkovy články v naší době, v ročnice 1896-97 nakladatelství Jana Leichtera. Tomáš Garrigue Masaryk se přihlásil k americké i francouzské lidskoprávní tradici v prohlášení nezávislosti z 18. října 1918, což byl tedy jeden z důvodů, proč Československo bylo prohlášeno za republiku a nikoli za konstituční monarchii. Do jisté míry tím byla ovlivněna i ústava z roku 1920. A na tyto badatele potom navázala Božena Komárková a někteří další kalvinismem ovlivnění myslitelé. A Jakub Trojan se vydal na pouť obhajobě lidských práv z rádlovsko-hromádkovské filozoficko-teologické tradice, která byla spíše ovlivněna luterskou teologií, jak dosvědčuje jeho stať, Hromádka a mocenské aspekty naší civilizace a kapitola nazvaná Metafyzická a demokratická metafyzické a demokratické pojetí státu. Prosáhlé studii vám velice dobře známe, Ferdinand a druzí, to je myslím notoricky známý dokument pro mnohé. Božena Komárková formulovala své kalvinistické pojetí moci práva a státu v zásadách Českobratrské církve evangelické z roku 1968 v kapitole, v 6. kapitole nazvané Instituce, právo a stát. A v 70. letech se pak tyto dva směry propojily v rámci Charty 77. Tam se setkávají tedy. Profesor Trojan tedy legitimně hledá kořeny lidských práv v náboženské literatuře a zcela oprávně také v biblickém kánonu u proroků, jako je Micháš, jako je Izajáš a další. A samozřejmě potom také pokračuje v české reformaci. A tady je plejáda, tedy jmen, které teďka nemusím jmenovat. A tak činí v knize Idea lidských práv v české duchovní tradici. Psal tuto knihu v době, když ještě nebyly známy studie Johna Whitea, proto hovoří jen o kořenech a ideji lidských práv. A lidská práva jsou legitimním teologickým tématem a součástí teologické terminologie, protože dle Georga Jelinka a Pavla Holendra, dosud žijícího tedy historika práva a filozofa práva, starověká řecká filozofie nezná subjektivní práva v kladném slova smyslu.
nemůže také hovořit o lidských právech řecká starověká filozofie? Jak by mohla? Filozofové starověku s křesťanskými teologi a filozofy novověku raději hovoří o cnostech, přirozeném řádu, přirozeném zákonu, přirozeném právu. S nescizitelnými právy přicházejí do debaty až reformační myslitelé a jejich američtí následovníci v 17. a 18. století. A pak samozřejmě ti další v 19. až 21. Že, kteří zpochybnili ideu přirozeného řádu. Popřípadě, a to je potřeba si zase zapamatovat, popřípadě ji biblickým způsobem modifikovali, jak to učinil již zde zmíněný papež Jan 23., který podivuhodným způsobem transformoval přirozenou nauku o přirozenosti. Tedy v encyklice Pacem in Terris. Za to si jistě zaslouží, aby byl svatozřečený, poněvadž to je opravdu slovo do pranice pro teologii evangelické i katolické. Tito myslitelé jsou klíčem k porozumění tradici, kterou zastává Božena Komárková v díle Původ a význam lidských práv. A proto tady takhle to bylo zmíněno. A filozof Ladislav Hejdánek v posledním dopise příteli odvozuje lidskoprávní hodnoty z evangelijní látky. Cituje a interpretuje Ježíšovo podobenství o posledním soudu. A proto jeho pojetí práva a lidských práv navazuje nejen na filozofickou tradici, ale též na biblickou, a to právě důrazem, že máme lidská práva dopřávat zejména těm druhým. To je přece biblický pohled na lidská práva. Dopřávejte lidská práva těm druhým. Zasazujte se o to. To je Hejdánkův důraz. To je to, co Hejdánek přinesl do charty 77, že lidská práva je dopřávání práv právě těm druhým. Těch, kteří jsou poníženi. Hejdánek nenavazuje v lidskoprávní tematice pouze na havlíčkovsko, maxarikovskou či kantovsko-patočkovskou filozofickou tradici, ale také na tu evangelijní tradici náboženskou. A podobně Jakub Trojan svou hromádkovsko-rádlovskou pozici v roku 2003 rozšířil o další výrazné osobnosti, o Bolzána, Havlíčka, Palackého a Masaryka. A teď ještě jedna praktická stránka Jakubova života. Trojanovo působení v rámci Českobratrské církve evangelické v 70. a 80. letech je velice, velice podnětné. Tak jako Havlův dopis prezidentu republiky z 8.4.1975 signalizoval změnu v sekulárním prostředí, tak dopis 4 z 27.4.1975 Balabán, Kocáb, Šimsa, Trojan nastartoval novou etapu lidskoprávního usilování, to je samosprávného působení věřících. To bylo tehdejší chápání, že máme samosprávnou odpovědnost za tuto společnost a že máme vytvářet samosprávné aktivity. A to Trojan dělal. Toto úsilí pak vyústilo do podpůrných příprav vzniku Charty 77 a Ladislav také, signováním Charty a rozvinutím petiční akce dopis 31 z května 1977. Dopis byl zaslán federálnímu shromáždění. Došlo tedy tímto faktem k naplňování zákona 120/1976 sbírky zákonů. Z něhož Charta 77 vycházela a který chtěla naplňovat. Protože jeho naplňování bylo jedinou možnou obranou proti takzvané socialistické zákonnosti, legitimizované diskriminační ústavou z roku 1960. Ano, byla to diskriminační ústava. Samozřejmě, že byla diskriminační, protože z nekomunistů učinila občany druhé kategorie a díky legalizaci vedoucí úlohou strany a vědeckého světového názoru učitelé třeba museli vyučovat
pouze v duchu této státní ideologie. A ostatní ideologie byly zaostalé, zpátečnické a tak dále. Dopis 31. konkrétně vyjmenovával diskriminační praktiky státního aparátu a vyzýval k nápravě. Poněvadž nově přijatý zákon z roku 1976 takovou iniciativu legitimizoval. Také dokument Charty 77 Náboženská práva a svobody v Československu z 22. dubna 1977 číslo 9, tedy dokument 9, je dílem Jakuba Trojana, k němuž několik poznámek připojil potom Rudolf Slánský a Ivan Medek. A děkuji vám za pozornost. Děkujeme. A prosím filozofa mladší generace Václava Němce. Václav v kuloárech poznamenal, že být v akademickém světě, tak člověk zažívá výhodu, že se poměrně dlouho může nazývat člověkem mladší generace. Tedy prosím mladší generaci o promluvu na téma filozofie nepředmětnosti Ladislava Hejdánka. To ti, Václave, nezávidím. Já si to taky nezávidím. A už vůbec vám to nezávidím, že potom všem ještě budete muset poslouchat něco o filozofii. A je to vlastně celkově nezávidění hodný úkol, protože tady, když tak pozoruju tváře v publiku, tak se dělí na dvě části. To jsou ti, kteří už vědí, o čem budu přesně mluvit, nebo kteří znají myšlení Ladislava Hejdánka poměrně dobře. A pak druzí, kteří možná úplně tak nevědí. Takže já se z toho pokusím nějak elegantně vybruslit. A pokusím se jenom navázat na to, co říkal Jan Sokol, který už tak řekl pár slov tady o tom pojmu nepředmětnosti, který je klíčový pro myšlení Ladislava Hejdánka. A já jenom tak nahodím pár myšlenek a pokusím se hlavně ukázat, že jakkoliv vlastně se s tím myšlením Ladislava Hejdánka setkávám už od 90. let, protože jsem o něj studoval v těch 90. letech, tak mě stále znovu vlastně překvapuje. A překvapuje mě, kdykoliv samozřejmě s ním hovořím, protože tam se vždycky člověk jako ujasní, že tomu opět nerozumí do té správné hloubky. A vlastně i teď, když jsem s ním naposledy dělal rozhovor pro Reflexy 50, tak vlastně jsem si uvědomil, tak jsem se tak na to připravoval, říkal jsem si, tak to už přece znám, už jsem chodil na ty přednášky leta a četl jsem ty texty všechny a samozřejmě jsem byl zase zaskočen. A napadala mě ale přitom spousta nových věcí a tak možná bych se s vámi jak jako podělil o to, co vlastně mě napadalo, když jsem dělal ten rozhovor a kde se mi zdálo, že se mi otevřely nějaké nové obzory, které možná vám už se otevřely dávno, jenom já jsem takový nedovtipný, že mi to nedošlo dříve. Já bych možná řekl k tomu pojmu nepředmětnosti to, že my se s ním u Ladislava Hejdánka setkáváme v různých souvislostech a spojitostech. A možná to je dobré na úvod říct, totiž on mluví, že o nepředmětném myšlení nebo o nepředmětnosti v myšlení a ve skutečnosti, dokonce to vetknul do názvu jedné své knihy, že jo, nepředmětnost myšlení a ve skutečnosti. A ještě, aby to nebylo jednoduché, tak v té skutečnosti se s nepředmětností také setkáváme v různých souvislostech a spojitostech. Je to ta souvislost, kterou tady zmínil už Jan Sokol, to je zejména vlastně ta nepředmětná, nebo jak říká někdy také niterná stránka skutečnosti. Že jo, podle Hejdánka, jak už tady bylo připomenuto, ve skutečnosti není nic neměnného, všechno jsou vlastně události. A ty pravé události, nebo ta pravá soucna, což jsou vlastně ty nějak vnitřně integrované celky, že jo, podle něj, tak jsou jakési strostlice předmětného, nepředmětného, nebo vnitřního a vnějšího. A čili vlastně veškerá skutečnost v univerzu, s níž se setkáváme, že jo, univerzum je vlastně takové to zřetězení takovýchto událostí, které jsou takovýmito srostlicemi předmětného a nepředmětného, které na sebe navzájem reagují. A aby toho nebylo málo, tak oni reagují nejenom na sebe navzájem, ale reagují také, nakolik jsou teda ty události většinou subjekty, tak reagují na jakési nepředmětné výzvy. A to je další souvislost, v níž se setkáváme s tím pojmem nepředmětnosti, což je vlastně cosi
vlastně bych neměl říct cosi, protože už to vypadá jako, že to je něco, ale ono to není něco, že ono je to dění, které vlastně přichází a oslovuje niterně vlastně každý subjekt. A aktivity subjektu jsou vlastně reakcemi na tyto nepředmětné výzvy, které na každý subjekt, a tedy i na každého z nás, naléhají z budoucnosti, a naše aktivity jakožto subjektů jsou vlastně do jisté míry, nebo měly by být odpověďmi na tyto nepředmětné výzvy. A ta další souvislost, která už tady také byla zmíněna, nejenom ve filozofické promluvě, ale i v básni, byla ta nepředmětnost ve smyslu ryzí nepředmětnosti, což je vlastně jiné označení, abych teda se dostal konečně k tomu tématu, které máme v názvu té debaty, označení vlastně pro Boha filozofické, a které ale nejdánek odmítá ten termín Bůh, že to je zprofanované, na 100 let by se to mělo zapomenout, že jo, protože je zatížené. Takže on propaguje svá označení jako ryzí nepředmětnost, takže správný hejdánkovec se nemodlí k Bohu, ale k ryzí nepředmětnosti. To jistě místní hejdánkovci znají, každý večer to děláme. A nebo nazývá tuto ryzí nepředmětnost pravdou, nebo také budoucností, ve smyslu té absolutní budoucnosti. To je zase inspirace katolickým teologem Karlem Ranerem, který Boha označil vlastně jako absolutní budoucnost světa, která vlastně stále přichází, ale nikdy není přišla, jak by řekl hejdánek. A k níž ale vlastně celý svět nějakým způsobem směřuje. Tak to jsou vlastně, řekněme, čtyři souvislosti, v nich se setkáváme s tím pojmem nepředmětnosti. Já bych možná k tomu řekl pár slov ke každému tomu významu té nepředmětnosti, nakolik teda budete ochotni mě poslouchat. Tak pokud jde o to nepředmětné myšlení, tak tam vlastně je dobré vlastně možná začít od toho, protože ten protiklad předmětný a nepředmětný je vlastně pochopitelný pouze, když si uvědomíme, jakým způsobem se myšlenkově vztahujeme ke skutečnosti. Podle Hejdánka se vztahujeme ke skutečnosti intencemi nebo intencionálními akty, nebylo nic tak šokujícího pro fenomenologii, pro čtenáře Husserla nebo Brentána, kteří už říkají, že vlastně naše vědomí je takový paprsek mínění, kterým vždycky míníme něco. Ale samozřejmě Ladislav Hejdánek si ty pojmy přebudoval k obrazu svému, takže on zároveň tedy říká, že se vztahujeme ke skutečnosti intencemi, ale navíc vlastně si vytváříme jakési modely té skutečnosti. Jo? Nikdy se těmi intencemi nevztahujeme přímo, ale pomocí jakýchsi modelů. A vlastně ty modely mají z části povahu jakýchsi intencionálních předmětů. No, to je husserlovský pojem, který si ovšem Ladislav přebudoval velmi k obrazu svému, že jo? Protože to není jenom to každé něco, které míníme nějakým intencionálním předmětem, jakýmkoliv, ale je to vlastně právě ten myšlenkový model, skrze který teprve míníme tu reálnou od těch našich modelů a konstruktů odlišnou skutečnost. A ten příběh, mohl bych říct si skoro pohádka, kterou nám vždycky Ladislav Hejdánek vyprávěl, když jsme byli na studiích o tom řeckém a hebrejském myšlení, tak je takový, že to myšlení, kterým my jsme zvyklí modelovat tu skutečnost, je vlastně z velké části pojmové, protože jsme všichni dědici řeckého pojmového, filozofického a vědeckého myšlení. A aby toho nebylo málo, tak vlastně je to takové myšlení, kterým modelujeme tu skutečnost do podoby těch intencionálních předmětů. Jo, to je, že vlastně všechno, co nějak jako míníme v pojmech, tak má pro nás povahu předmětu. To znamená, že to je před námi jako nějaký objekt, něco daného, vlastně hotového, co můžeme nějak myslet tak podobně, jako můžeme myslet trojúhelník. Jo. Podobně neměné. Jo. Jak říkal vždycky Ladislav, správný intencionální předmět není živý, že jo? Musíme zabít tu věc, aby vůbec to mohl být objekt. Jo? Takže správný intencionální objekt se nemrská, neodmlouvá, nechová se jako živá bytost, prostě je neměný, nehybný a tak dále. Musíme umrtvit skutečnost, abychom ji mohli myslet v podobě těch intencionálních předmětů. A vlastně podle něj ta řecká pojmovost, nebo vůbec ta pojmovost, která má svůj původ v Řecku, tak má tento charakter, že vlastně modeluje veškerou skutečnost do podoby takovýchto intencionálních předmětů, kterými vlastně zabijíme skutečnost, jo, kdybych to měl trošku zvulgarizovat.
A vlastně to myšlení má spoustu svých výhod, jo, že se dá myslet v něm exaktně a tak dále. Je velmi efektivní, vlastně na něm stojí celá naše civilizace, technika a tak dále. Ale má jednu nevýhodu, že pomíjí některé důležité stránky skutečnosti a vlastně ty nejdůležitější. A totiž ty nepředmětné. Protože skutečnost je podle něj jenom z malé části předmětná. A to, co je předmětné, vlastně není ani takto důležité. Jo? To předmětné a vnější. To, co je důležité, tak je to nepředmětné. Nebo niterné, můžeme říct si také zajdánkem. A základní chybou toho předmětného myšlení je, že vlastně vytlačuje, potlačuje, vytěsňuje tyto stránky skutečnosti a tudíž vlastně myslí jenom nějakou část skutečnosti a to ostatní jako nějak zasouvá, zametá pod koberec a tváří se, že to není. Vlastně ani vytváří si jaký hrubý rastr, kterým ani vlastně to myšlení není schopno tuto skutečnost myslet. A to je jakýsi zásadní problém, protože právě vlastně veškerá skutečnost, jak už bylo řečeno, má, aspoň pokud jsou to ta pravá soucna, ty pravé události, tak má svoji předmětnou a nepředmětnou stránku. Tak kolik ještě toho snesete? Jo. Ty sám si určil, že promlouvat se může pouze 7 minut. Jo, tak to už mám dojem, že se blížíš k té hranici. Tak jo, tak já teď nevím, jestli si už nepřekročil. Jan Sokol mi říkal, je že... Je to teda prostě exaktní, to uznávám. Jan Sokol mi říkal, že se... Pokračovat bez zbytečného zdržení. Ano, dobře. Já jsem jenom chtěl, abyste se nadechli trošku. Takže vlastně ten, to je problém toho předmětného myšlení a co je vlastně ta nepředmětná stránka té skutečnosti. Jo? Ta skutečnost je nepředmětná natolik, nakolik nikdy ji nemůže mít celou před sebou. Nemůžeme ji mít celou před sebou už jenom proto, že to je událost, z níž větší část už není a hlavně podstatná část ještě není. Jo? A zejména to, co ještě není na té události, tak je velmi důležité, protože vlastně tam se odehrává a odehraje to důležité, totiž vznik a povstávání něčeho nového, co tady ještě nebylo a co nelze nijak odvodit z toho, co už tady bylo. A to nepředmětné, to předmětné myšlení tedy má ten problém, že ono jakoby chce už ty věci myslet v té jejich hotovosti a danosti, to znamená vlastně redukovat na to, co už jsou nebo co už byly, a není schopno se otevřít její budoucnostní stránce, která nejenže je také důležitá, ale je vlastně tím nejdůležitějším. Protože podle Hejdánka vlastně každá pravá událost a každý subjekt je nějak zakotven vlastně budoucnosti. A vlastně ta její budoucnost, k níž se vztahuje, vlastně tvoří velkou část její nepředmětné stránky. A nejenom, že ona sama je nepředmětná, nakolik má tuto svoji budoucnost, Hejdánek tomu někdy říká budost, že jo, aby jako odlišil tu individuální budoucnost té události od jako té obecné události, budoucnosti. Ale jak už bylo naznačeno, tak nakolik ta událost je subjektem, aktivním subjektem, to jest aktivním centrem, centrem aktivit, tak vlastně ona vychází ze sebe a vychází vstříc jakýmsi nepředmětným výzvám, které přichází z té budoucnosti. Jo. Tady je základní rozdíl mezi třeba Hejdánkem na jedné straně a Sartrem nebo Heideggerem na straně druhé, kteří oba také zdůrazňují ten budoucnostní rozměr ovšem jenom člověka. Hejdánek to rozlišuje na celé i soucno, že jo, nakolik se stává s událostí. Ale tady nejde jenom o to, že ten subjekt sám sebe rozvrhuje do budoucnosti, do svých budoucích možností, ale on vlastně se otevírá tomu, co ho oslovuje z té budoucnosti. A to je vlastně to důležité nepředmětné dění, které je součástí každé té události. A čili vlastně a tohle je pro každý subjekt naprosto důležité, protože to, do jaké míry odpoví nebo neodpoví na ty nepředmětné výzvy, tak vlastně na tom záleží, jestli obstojí nebo neobstojí. Jo? A dokonce do jaké míry se uskuteční ve svém plnějším nebo méně plném bytí, jak by řekl Hejdánek. Čili vlastně každý z nás a vůbec každá událost musí těm nepředmětným významům, které ho oslovují, věnovat maximální pozornost a vlastně přizpůsobovat nebo snažit se právě jakožto subjekt se otevírat těm výzvám. A to otevírání má charakter jakési extatičnosti. Ten subjekt je extatický, protože on musí sám sebe vlastně opouštět v té své danosti do toho, čím ještě není právě. Do toho otevřeného prostoru, který teprve bude, a který nejenom, že bude, ale má být. Protože ty výzvy, které přicházejí z budoucnosti, zároveň vlastně nějak naznačují, co býti má. To je důležitý moment.
Čili my vždycky nežijeme, jenom naše svoboda nespočívá jenom v tom, že si jako tak libovolně rozvrhujeme svoje možnosti, ale zároveň je vždycky spojená s odpovědností, která je ale odpovědností primárně vůči těm nepředmětným výzvám, které nás oslovují a které tudíž vlastně činí ten prostor svobody něčím nelibovolným, něčím vlastně předem strukturovaným. Mejdánek to vždycky říkal tak, že ta budoucnost je vlastně nějak strukturovaná. Jo? A proto vlastně ten subjekt musí neustále jakoby se vyklánět sám ze sebe, z té své danosti a vlastně extaticky vycházet vstříc těm nepředmětným výzvám, jakoby nastražovat uši, kdyby měl subjekt uši, těm oslovením, těm nepředmětným výzvám. Ty nepředmětné výzvy samozřejmě se neberou jen tak odnikud, i když vlastně oni se berou odnikud, protože ono to není soucího, to odkud se berou, ani ty nepředmětné výzvy vlastně nejsou ničím soucím, protože oni ještě nejsou, oni jsou tím, co má být, ale ne co teprve jest. To, jestli to bude, to, jestli to nakonec bude, záleží na těch subjektech, jestli na to zareagují nebo nezareagují. Ale nakonec zdrojem těch nepředmětných výzev je sama ta ryzí nepředmětnost, která vlastně nějakým způsobem oslovuje ty subjekty, každý subjekt adresně vlastně těmi výzvami. A vlastně čili ty odpovědi nebo neodpovědi na ty nepředmětné výzvy jsou vlastně odpovědi nebo neodpovědi na oslovování ze strany té ryzí nepředmětnosti nebo pravdy nebo absolutní budoucnosti, chcete-li, která vlastně stále přichází, ale nikdy není přišla, jak by řekl Hejdánek, protože vždycky sice nás konfrontuje s nárokem, jak věci mají být, ale ve chvíli, kdy ty subjekty na to zareagují, tak ta pravda je vlastně stále vlastně něčím jiným, zůstává vždycky za horizontem toho daného, uskutečněného, soucího a vystupuje znovu jako nový nárok vůči těm subjektům. Já bych se tedy ukončil tento výklad, které bylo takové opáčko Zejdánka trošku, a spíš bych se dostal k tomu vlastně, co mě na tom inspiroval zejména v poslední době a co mi přijde nosné na těch myšlenkách. A vypíchl bych zejména dva body, které mě tak zaujaly, zejména když jsem uvažoval o tom rozhovoru, který jsme dělali teď naposledy. A samozřejmě jedna věc, která mě na tom fascinuje jako člověka, který se zabývá filozofií práva a nakonec i těmi lidskými právy, takže ona ta koncepce umožňuje řešit problém, se kterým si lámou hlavu vlastně všichni teoretici a filozofové práva, totiž jak souvisí to, co jest a co býti má. Jo, to je obrovský problém, který vlastně který většinou vede k nějakým aporiím ty teoretiky práva. Hejdánek přichází vlastně s velmi vlastně ambiciozní koncepcí, která nám říká, že to, co být má, je součástí toho, co jest. Jo. A že vlastně to, co jest, vždycky existuje jenom napětí s tím, co být má. A protože ta skutečnost není nic statického, je to dynamická událost, celé univerzum je taková ta událost. A tato událost vlastně a její zdar těch událostí a vůbec té události jakožto celku, tedy univerza, záleží na tom, jak ty subjekty jsou schopny odpovídat nebo nejsou schopny odpovídat na to, co být má. A ono to, co být má, vždycky vystupuje v nějaké situaci. Jo? Ve chvíli, kdy ta situace uplyne, tak vystoupí jiný nárok, jo? Jiná výzva, se kterou je opět ten subjekt konfrontován. A takhle vlastně neustále to, co být má, se jakoby nějak vtěluje nebo nevtěluje do toho, co jest. A tak se vlastně to bytí nějak jako rozhojňuje vlastně o ty aktivity těch subjektů, o to, co tam vlastně přičiní ty subjekty na základě toho, jak odpovídají na ty nepředmětné výzvy. No, to je podle mě vlastně něco, co bych tady, snad si můžu dovolit trošku přehánět, nazval jakýmsi kopernikánským obratem v ontologii a na co si myslím, že stojí za to navazovat. Nakonec i Hejdánek říká, že i ta lidská práva jsou vlastně zakotvena budoucnosti jako výzva toho, jak se vlastně ti lidé k sobě mají chovat, jo, ty subjekty. To je vlastně nastolení, jaká kvalita mezi lidských vztahů má být nastolena mezi těmi jednotlivými subjekty nebo lidmi. Druhá věc, která mě zaujala, je věc, že to jsou ty události. Jo. Ty události vlastně se podle Hejdánka dějí tak, že nejdřív nejsou, jo. Nikdo z nás nejdřív nebyl, pak najednou se narodíme, nebo vznikne ta událost, pak jako nějakou dobu se děje a pak zase není. Jo, to je průběh události.
každá událost zanikne nakonec. Jo. To, že univerzum trvá, je jenom díky tomu, že to je to zřetězení těch událostí, které na sebe navzájem reagují. Jo. Kdyby na sebe nereagovali, tak zanikne to univerzum jako takové. Zajímavé je, že ono to Hejdánka vede k přehodnocení vlastně představy o čase. On vlastně říká, že každá událost se děje z budoucnosti přes přítomnost do minulosti a tudíž, že i čas vlastně plyne z budoucnosti přes přítomnost do minulosti. Což je taky vlastně v jistém smyslu obrácení perspektivy toho, jak jsme zvyklí to myslet. A to, co mi na tom přijde ještě zajímavé, jak on rozlišuje tu předmětnou a nepředmětnou stránku, tak on dokonce říká, že nepředmětné počátky těch událostí předcházejí tomu jejich předmětnému vyjevení. Jo, to jest vlastně počátky věcí ještě, nebo věcí, promiňte, to by mi dal Hejdánek, subjektu událostí leží ještě před jejich, před tím, než se předmětně vyjeví. Když se toto necháme dojít, že každý z nás vlastně má počátek ještě dřív, než se třeba narodil, nebo dokonce, než byl počat. Jo, v tomhle je Hejdánek ještě radikálnější než katolíci, jo, který by chtěli, aby, že život začíná s početím. Jo, tak Hejdánek říká, ne, ty nepředmětné počátky nás leží ještě předtím, než si vůbec jsme počati. Jo. A to je velmi zajímavá věc, protože ona nás vede opět k tomu vlastně úplně změnit orientaci našeho uvažování. Jo, když se vezme, že ten čas vlastně plyne z budoucnosti do minulosti, tak vlastně nás to učí obracet neustále pozornost do té budoucnosti nejenom těm nepředmětným výzvám, ale i těm nepředmětným počátkům těch událostí. Jo, proto, a vlastně my to vlastně děláme, když se nad tím zamyslíme, jo, běžně. My uvažujeme o ještě nenarozených dětech třeba. Jo. A začínáme se chovat vůči nim tak, že to vlastně omezuje naši svobodu, respektive vlastně chováme se nějak odpovědně třeba nebo vůči budoucím generacím, jo, nebo počítáme s dětmi, které se ještě nenarodily. A to je vlastně něco, co není jenom tak. Jo? To není jenom naše iluze, podle Hejdánka. To prostě znamená, že my skutečně už vlastně zachytáváme nějakým způsobem ty počátky nepředmětné těch událostí. Jo? Dalším příkladem je třeba umělecké dílo. Jo? Umělecké dílo je přesně něco, co se rodí ještě než to vůbec dostane nějaký předmětnou vnější podobu. Jo? Umělec vlastně musí být schopen ten počátek toho svého díla zachytit právě v okamžiku, ještě než se vyjeví vůbec. Jo? Což je jako velmi zajímavá perspektiva, která myslím si, že opět staví věci trošku z noh na hlavu nebo naopak z hlavy na nohy a vlastně nás to učí vnímat skutečnost úplně jinak. A to, že některé události pak se nevyjeví, může často záležet na tom, že my jsme nezareagovali na ty jejich nepředmětné počátky, které předcházejí těm jejich, jo, my často potrácíme možná takovéto vlastně nepředmětné počátky událostí. A možná, že s tím pak souvisí to, do jaké míry naše životy jsou naplněné nebo nenaplněné. Jo? Protože podle Hejdánka vlastně to, zda obstojíme jako subjekty, a to znamená i jako lidé, závisí na tom, do jaké míry dokážeme vlastně reagovat na události, včetně těch nepředmětných počátků těch událostí a na ty nepředmětné výzvy. Tak promiňte, bylo to nakonec delší, než jsem se sám určil, takže, ale tady pánové mě inspirovali, takže se velmi omlouvám. Děkuji za pozornost a předávám slovo dalším řečníkům. Děkujeme a prosím o promluvu posledního řečníka Tomáše Hejduka na téma Nepolitická politika u Ladislava Hejdánka. Děkuji za pozvání. Připadám si tady skutečně neúplně patřičně mezi těmito pamětníky a Václavem, který se Hejdánkem zabývá takovou dobu a tak důkladně. Nicméně, já jsem se v roce 2008 si Ladislav Hejdánek poznamenal ve svých kartotečních zápiscích, denících. Nevím, jestli všichni víte, že to existuje, ale možná k tomu laudáciu bychom mohli přidat laudáciu na archiv Ladislava Hejdánka. Nevím, jestli tady jsou pánové Jan Hron a další, ale je to, že asi víte, Hejdánkovi texty jsou teďka mnohem dostupnější než dříve elektronicky. A tak on sám s tím souhlasil, čili jsem se do toho taky podíval. V roce 2008 Hejdánek poznamenává sám sobě v deníku, že je nešťastný z toho, že mu přátelé, a teď nevím, jestli někdo z vás, neustále opakují, že čekají na to, kdy konečně vydá to důležitý, to zásadní, to podstatné dílo. A píše, že je z toho nešťastný, že to, co oni mají za ty okrajovosti, on považuje za naprosto zásadní a čeká, že se k tomu vyjádří.
No a jelikož teda já jsem taky vyrostl u Hejdánka v 90. letech na Úfaru a vlastně potýkal jsem se s tou nepředmětností a tak dále a věděl jsem, že Hejdánek vlastně obrovské množství textů, které když se psal, věnoval nepolitické politice, tak mě to zajímalo a to byla vlastně jediná věc, kterou on nepřednášel. Z těch věcí, které podle mě po mém soudu jsou tam zásadní. Takže se s tím snažím vypořádat, zajímá mě to, protože ta osoba je impozantní a to je její myšlení. Takže teďka bych si tady dovolil zmínit jenom pár věcí a dodržím těch 6 minut, doufám, možná jako jediný, které z toho vycházejí z toho potýkání se s tou Hejdánkovou politickou filozofií. Mimochodem možná, že už že k ní dál nepíše, že to dál nerozvíjí, možná sám to považuje za už že poslední seminář, který je bytový, který je taky zveřejněný, je z tuším 88. roku, který je celý natočený v archivu, si ho můžete pustit. A ještě možná poznámka na okraj, Ladislav Hejdánek o tom ví, že se zabývám tímto a jeho reakce byla, že se tomu chechtal a říkal, že mě to teda fakt nepřeje. Jsem se rozvěděl. Tak, takže 3 věci, nebo 4 bych zmínil. Za prvé, po mém soudu naprosto zásadní je nevídané lpění Hejdánkovo na původním prohlášení charty a po mém soudu tím pádem také na vlastně dědictví a na patočky v chartě, filozofickém dědictví. To znamená, jednoduše, cituji z Hejdánka, zdůrazňování mezí, že pravá političnost, pravá občanskost se uplatňuje ve sféře, do které státní orgány a státní politika nesmí zasahovat. Tomuto, to je ta mez, kterou on tvrdě dodržoval, říká třeba u Petra, u Úla se dočtete, že tomuhle se říkalo hejdánkovská ortodoxie v chartě. A vlastně z toho, co teda jsem měl možnost načíst k tomu tématu, tak z toho se mi zdá, že opravdu on tu chartu touhletou ortodoxií zásadně ovlivnil, protože z ní vyplývají další věci. On ve svých dopisech příteli mluví kromě dvou základních principů charty, zákonnost a lidská práva, o nejspecifičtějším znaku charty. A ten patří právě k tomuto, k této hejdánkovské ortodoxii, nevídané. A sice nejspecifičtější charakter charty 77, to není společenství založené na společných názorech, programech, politických programech, pojetích a tak dále, ale nejenom politických, jednoznačně neustále opakuje ani jiných. Z toho po mém soudu vyplývají všechny další menší, drobnější charakteristiky naprosto zásadní charty, jako je nehnutost, neformálnost, neorganizovanost a tak dále. Kdo to znáte? Že předpokládám, že to tady všichni znáte. Toto mimochodem, když si srovnáte, tak když mluví v těchto souvislostech o takzvané pravé političnosti, to je, on to pravidelně opakuje, pravá politika, nebo nepolitická politika, po mém soudu to není totéž. Opakem pravé politiky je pseudopolitika a nepolitický politik je ten, kdo může vychovávat a tak podobně pravého politika. Tak všechny ty znaky, jako je nehnutost, neformálnost, tak vlast a i to spojení pravá politika najdete u Platona, v Platonových dialozích u Sokrata. Po mém soudu to je takové Sokrates 20. století, když bych to přehnal. Ty vlastnosti tam jsou. Takže to je první věc. Hejdánkova ortodoxie, přičemž ještě z ní vyplývá podle mě druhá věc, a sice, že se charta nemohla stát nebo nestala tím, čemu dneska třeba asi nejvýznamněji po mém soudu Jiří Přibáň říká politický existencialismus. Jo. Neboli převádění problémů politického rozhodování, ústavnosti na otázky kulturní existence a národního osudu. To Hejdánek prostě nedovolil. Za druhé, druhá věc, Hejdánek zase tak
trochu mě vyprovokoval, abych zmínil tento druhý bod, podle mě jeho aktuálnost. Teďka se konala konference v Lovani, předpokládám, že se tam na to i narazilo, sám jsem tam tedy nebyl, ale Jonathan Bolton zmiňuje, že existuje zásadní hiát mezi hejdánkovým pojetím charty a Patočkovým pojetím charty. A sice, když to zjednoduším, Patočkovi stačil takzvaný morální apel, kdežto hejdánek vnesl do charty, a to můžete posoudit vy lépe než já, ale Jonathan Bolton to rozvíjí a má to poměrně jako dost zargumentované, vnesl diskuzní prvek s tím, že diskuzní až do té míry, já zase ocituju z dokumentu 74, který měl psát podle Otáhala hejdánek, nepředkládat ucelené a hotové závěry stran občanských, politických a dalších práv, ale jen podklady pro nikdy nekončící kritickou diskuzi. No. Po mém soudu to není ten rozdíl tak dramatický, po mém soudu u Patočky najdeme jenom v těch textech k chartě to samé, kdy Patočka říká, nechceme sahat svým protivníkům do svědomí, no, a tak dále. Ten moralismus tam není. Nebo morální apel, řekněme. A naopak se tam vyskytují zase ty místa diskuzní. Nicméně hejdánek, na rozdíl od Patočky podle mě a mnohých dalších chartistů, teologů, filozofů, byl nepoliticky činný mnohem dříve, než, jak už tady bylo vlastně několikrát zmíněno, nežli vznikla charta. Kdybych parafrázoval Balabána, tak bych řekl, že to byl vlastně chartista před chartou. A jako filozof to je mimořádná věc a osobně si to tedy vysvětluji, případně z těch jeho dopisů příteli a dalších textů, kterých je opravdu nepočítaně, si to vysvětluju tak, že on, zase kdo ho známe z přednášek, tak on, že jeho základní teze je, že filozofie nemá tabu, filozofie leze všude. Až na jednu jedinou věc, a to je to, co převzal taky z Hromádky, který tady dneska tolik zmíněný nebyl, ale řekl bych, že je důležitý, ne tolik jako Rádl, ale významně. A sice životní orientace víry, kterou už, jak jsme tady slyšeli, byla vlastně rádlovská, že jo? Zase znáte jenom prostě jednoduše jakási nakloněnost k činu. A jinými slovy, ta nepolitická politika pro mě osobně patří do toho pojmu, kterým definuje víru, a sice nakloněností k činu, ona není nic jiného, než ten čin, téhleté definici. A předchází filozofii. Není to tak, že, a to mně přijde, že tady trošičku dneska zazněl, že by hejdánková nepolitická politika nebo další aktivity vycházely jakkoliv z jeho filozofie, je to přesně naopak. Jednoznačně filozofie nemá co šťourat do základní orientace, kterou mu přináší víra. To má v úvodu do filozofování a i v textech dalších opakovaně jednoznačně. Takže filozofie je druhotná. Mimochodem, také on odmítá, souvisí to i s jeho pojetím času, které už tady bylo zmíněné, jednoznačně odmítá nářky některých i dokonce chartistů, například jednoho lékaře, který si stěžuje na to, jak mu strašně ubíhá čas v době, kdy ten režim mu nedovolí dělat to jeho povolání, lékařství. Načež hejdánek reaguje svým způsobem klasickým naprosto tvrdě, je to písemně dokumentovaný, a sice řeknu, no to je přece naopak. Že? Já teďka konečně můžu dělám to nejpodstatnější, co můžu. Jeho pojetí svobody je neliberalistické v tom slova smyslu, že svobodní jste ve chvíli, kdy vás osvobodí to, co vás v životě potká, ani jste to chtěli v podstatě. Jo? To znamená, chudí, samozřejmě tam ten křesťanský duch, chudí, bezmocní, zraněný na ulici, máte svoje plány, zájmy, jdete a ten zraněný vás vyzve. V tu chvíli jste svobodní. Jo? A to je ta v jádře hejdánková námitka proti těm, kterým ubíhá během... Stejně tak boj o svobodu, on to teda sám někde použije, ale je to nesmyslný pojem v jeho případě, protože on nebojuje o svobodu, která jednou nastane. Ten boj samotný je tou největší svobodou, která ho mohla potkat, když to přeženu. Provokativně na schvál, tak trochu hejdánkovsky. V tu chvíli se odehrává ten svobodný život. Tak a
Poslední věc, kterou bych zmínil, je, že a ten souvisí, já osobně Hejdánek vždycky vyzýval na studenty, aby jestli chcete dneska vykládat Masaryka, tak ho musíte zapojit do světového dění. Jestli chcete vykládat Trádla, tak z něj udělejte světovýho problém české otázky taky a tak dále. Tak já se pokouším o něco podobného a zatím teda dospívám k tomu, že Hejdánkovo pojetí je-li jaké svobody a tak dále a celé, řekněme, i jakési politické filozofie spadá nejblíže k tomu, čemu dneska se říká liberalismus strachu, liberalismus fear, který načrtla Judith Sklárová z Harvardu. A sice zase velmi stručně jenom liberalismus strachu vlastně proti tomu optimistickému, triumfálnímu duchu liberalismu 19. století, který přichází vítězně s rozumem a se zdravými, hloubavými osobami, kteří přinášejí pokrok, tak liberalismus strachu přichází právě, aby napravil škody a jeho jedinými politickými veličinami jsou chudí, nebo mocní a bezmocní. Odmítá vlastně to, že by základními politickými veličinami byly dva hloubaví lidé, kteří se spolu přou, nebo zdraví, chytří. Odmítá, že by to byly energeticky se svářící soupeři. Ne. Jediný dvě základní politické veličiny jsou bezmocný a mocný. A toto je v podstatě citace z toho liberalismu strachu. Hejdánek samozřejmě to říká jinak, ale najdete například že jasná teze, že se hlásí prorokům proti klerikům. Moje reformace je reformace svědomí proti moci, což je přesně tohleto. A ten liberalismus strachu, mimochodem i v posledním sborníku o lidských právech, Ondřej Císař, politolog, ho vlastně taky rozvíjí, z čehož jsem měl radost a ukazuje se, že to je po mém soudu stále živé. Takže děkuju za pozornost. Děkujeme. A tedy přišel čas na Ladislava Hejdánka, přišel čas na film. Je to tak, Václave? Je to tak. My se teď na chvilku vzdálíme, ale nedaleko, aby pak ještě mohla nastat diskuse, tak pokud máte nějaké otázky, tak samozřejmě zkuste podržet v mysli a pak tady budeme ještě k dispozici pro diskusi. A teďka přijde takový, není to nic profesionálního, ale je to čerstvé, je to filmový sestřih rozhovoru s Ladislavem Hejdánkem, které dělal Ivan Chvatík a ještě Aleš Havlíček, jejichž hlas tam také uslyšíte. A budou to takové momenty, protože se táže Ivan Chvatík, který tady taky měl být, ale bohužel má bronchitídu, tak to bude hodně o Patočkovi. Ale budou to vzpomínky zejména na 50. a 60. léta, kde vzpomíná Hejdánek na kdekoho a kde také vzpomíná vlastně na některé události z vlastního života, o nichž už tady byla řeč od Jana Sokola. Takže teď, jak to formuloval Jakub Trojan, vzhůru k filmu. Teď nastal ten čas. Tenkrát
tenkrát to bylo teda opravdu, teda, to bylo přes přímo, jo, tak to s náma zatroumalo, když občané a tenčí, když oslovuje, jo, bylo to krásné, to nebyl jenom politický. A ten nesl velmi nelíbě, možná nebyl sám, že Patočka byl hozený a říkal, že to je nesmysl, že prostě je třeba Patočku získat a ne vyhodit. Teď to je neocenitelná pomoc, teď to je já nevím. A přesvědčil ty ostatní, že s tím souhlasili, když na sebe veme závazek, že Patočku převychová. To byl doslova, teda byla řečeno převychová. Takže prostě Patočka začal být převychovávaný a mohl přijít znovu na to. A Patočka teď, my jsme to poznali, my tohle nevěděli, že? Poznali jsme to, že když jsme doprovázeli Patočku třeba po přednášce k tramvaji, tak Patočka se potrojíšel. Že je jeho vychovatel. Jo, a ty najednou říká, já už musím, a naskočil do již rozjíždějící se tramvaje a ujel Cibulkovi, to se jmenoval Cibulka. On pak přišel, odešel po nějaký, odešel tam na Slovensko, že já tam. No ale počkej, tak ale on ho přece přemluvil, že téměř jako vstoupil do strany, že ho Patočka. No tak to zase já nevím. Patočka o tom rozhodně uvažoval. No. A prostě takhle jsem neudělal. No neudělal, na to máme ale vyprávění od rodiny, jako jo. Jo, o tom já nevím nic. Jestli o tom něco víš. Ne, já měl svý potíže s komunistama, já nevěděl, jaký má Patočka. Takže já jsem například měl povinnosti do univerzitní knihovny, a tam vypsat přesně nějaké věci z čtyři nebo pět svazků Marxových a Engelsových spisů, které začaly vydávat začátkem 30. let v Německu sociální demokrati, že? A to bylo ještě vystavené tehdy tam v čítárně, takže já jsem si to jenom tak vyndal vždycky, tam jsem to četl, tam jsem poprvé teda s Gustem našel takovou prvotinu básnickou Engelsovou. Engels napsal báseň asi v 15 nebo 16 letech, báseň na Ducha Svatého. Až byl z pietistické rodiny, mě málo známo, kterou jsem si taky opsal. Mě zase zachránili před tím let, až to projednalo na vědecké radě. Nejenom tedy na katedře, ale na vědecké radě fakulty. Tam přišel dvakrát návrh, dvakrát po sobě návrh, aby byl dodatečně vyloučen. Tak mě zachránili Ludvík Svoboda a Ladislav Rieger, oba partajníci, kteří posmrtli se s tou, jak to nevím, to jsem se dověděl, až když jsem vyštudoval od Flinty. Patočka dostal dojem, že já dovedu některé věci organizovat, takže potom, když on byl vyhozený a já byl vyhozený, ne vyhozený, ale nebyl nikde přijatý a tak dále, a byl jsem ve stavobytu v Jinonicích, tak za mnou poslal jednoho mladého muže s doporučujícím dopisem, aby se na mě obrátil, ale já bych věděl, že od něj, abych mu poradil, jak může získat zaměstnání třeba takový, jako mám já, to je pomocný dělník. No, ale co říkala Patočka tý disertaci? Patočka, to moc se mu to nelíbilo, měl řadu takových námitek, výtek, ale ne tak generálně ne, ale měl tam takový. A já mám z toho takové věc, co moc se
prostě se mu to vzdálo. A na daleko větší dojem na něj udělal, že jsem si zařídil takový karetní zaměstnání, kde vydělávám peněz, dost, pak jsem měl trošku mít, teda. Když to skončilo, tak jsem dělal betonáře, Patoška byl největší genius na interpretace. To byl fantastický interpret. My jsme to poznali už na tom, na těch presokraticích a zejména na tom Sokratovi, kdy nám běhal raz po zádech, jak najednou skrz Patočku psal Sokrates. No, tak on dovedl s neobyčejným takovým vhledem přečíst něco a domyslet si to, jak to myslel ten dotyčný. Jo, a Patočka jednou k našemu obrovskému, hlavně Jirkovu, obrovskému překvapení začal říkat, že ten teha vlastně je to vlastně jenom takový rozvedený Bergson. A já měl námitky, že to není Bergson, a začal jsem vykládat, co je podle mě Bergson, a Patočka mě tam utřel hrozným způsobem. Teda potom, když všichni odešli, tak říká, tak dneska dostanu Bergsona 5. Tak totiž to nebylo žádný přátelský scházení, on to bylo první. My jsme kecali o všem, Patočka vždycky měl něco připraveno, filozofického, a když šlo po diskusi filozofickou, tak Patočka byl poradej. To vy jste už vůbec nepoznali, jak dovede Patočka ve Brně. No ale to vůbec nemáte po něj. My jsme zažili, jak Patočka ve Brně na nás kouky. A jak byl takovej až opovržlivě takovej vstřícnej učitelinka. Je tam povolil, kdy jako královinu. A on tak schovývavě s ním vždycky to tak. A my, když jsme něco, tak jsme dostali takový rázec. No prostě, ne, ale on byl dovolil být sprostej úplně. Jasně. Takže já jsem doškodoval. Protože jsem doškodoval, no a pak jsem přišel za Svobodou a říkal jsem mu, že nemůžu se hned nikdy zaměstnání, že přichází vždycky strašně posudit na mě. Svoboda jako vždy, doutník, jo, hrom, uvázky, doutní úbě. Říkal, pane kolego, dělali jsme, co jsme mohli, teď už se musíte postarat sám. Já jsem za Rígerem jsem tam samozřejmě nešel, za Rígerem jsem šel v jiné věci, že jsem se ptal, jestli by nebylo náhodou možná. To byla taková, no, potom v 20. sjezdu. Tak byla taková bublina trošičku a tak jsem řekl, jestli byste pro mě nenašel aspoň nějaké místečko v filozofickém ústavu, až mě bylo jasný, že na fakultě to nepůjde. Tak jsem o tom s Rígerem mluvil a dokonce pak jsem se setkal i s Kosíkem bez souvislosti s tím a Kosík sám navrhl. Že bych tam mohl, že by bylo možná lepší, kdybych tam dělal nějaký kinovický nebo nějaký místo a tak. A pak jsou mě tam, jo, samozřejmě všechno. To měli oni sami s tím potíže a tak. No, tak. A Kolma nás je zkoušel? No jistě, že ne. Jistě, že ne. On Kolma si mě nepamatoval. A kdyby si mě pamatoval, tak by to bylo ještě horší pače. Já jsem se hlásil uprostřed přednášky, chtěl jsem ho opravit. Když tam se volovím, když přednášel tu symbolickou logiku, že on měl to přednášku, on to dělí na prostý obnov, to věděl. Jo. Nepředstavitelně. Protože já jsem přečet pár stránek z Rasa Vajedová Vajdeda, že teď to vidíte.
prostě kterou my jsme hráli proti Oktávě jako septým a jsme hráli fotbal a já taky. A byli jsme na každé na jiné straně, tak ale to já nevím, že to bylo už, když ho pustili. Tak, když už se nepustili, ale když už byl osvobozen, ale byl do špitále, kdy už měl po té infekci, po tom tyfu. Takže já jsem se s ním vlastně neznal, ale poslal jsem mu ten svůj článek, tu recenzi dialektiky konkrétního a na základě toho jsme se pak setkali. Tak to už nále v roce 64. To bylo 63, 64. No tak 63 ještě vlastně. 63 to už. 63 to už. No ale v té době už Patočka... Patočka... Udělal tu knihu, co se to bylo. No tak to bylo tak, o tom něco vím, ne z vlastní zkušenosti, ale z důvěrných pramenů, že Patočka, když ho vyhodili definitivně, prožil takový jako dost jako napínavý období, že nevěděl, že nebude na tom zase jako za války, že by šel někde kopat tunel, nebo něco tam dělat. Ale ukázalo se, že nějakým způsobem, kdo tam pracoval, taky nevím, ale že Otakar Chlup, který mezi tím měl kabinet a později ústav pedagogické akademie, stal se akademikem, ho vzal do toho ústavu jako pomocnou kilu do kinoudy. Taky dělali tehdy opatrně, že jo. A ovšem to bylo formálně, prakticky i Chlup věděl, že ta Patočka bude dělat něco lepšího. A Patočka skutečně napsal celou řadu věcí, že jo, to pracoval jak divy. A Patočka přišel s jakousi novou ideou, s novou koncepcí, která byla překvapivá a třeba takový sousedník do dneska to není ochoten vůbec o tom diskutovat, že vlastně Komenský je vzpomínán jen jako pedagog a emigrant a tak dále, ale že to byl velký myslitel, velký filozof, sice hodně ukecaný, ale jako, že to byl pozorovaný. A že vlastně, a to je Patočková myšlenka, že vlastně to byla alternativa té Descartovi. Patočka nám vždycky líčil celou ústavu, že je tak krásný, kdo je líčený, když najednou zničil nic. Byl Ludvík Svoboda, to už jsem jako neřekl, že když umřel Rieger, takže ředitelem se stal Ludvík Svoboda filozofický ústav. A najednou Ludvík Svoboda byl zbaven funkce ředitele a ze Sovětského svazu byl znovu povolán k záchraně Kolman. A Patočka nám pak líčil, jak Kolman, když přišel, tak svolal všechny. Tak nejdřív první akt, to bylo charakteristicky, když přišel, tak první, co udělal v ústavě, je, že povolal všechny filozofy, které byly, aby měl volno, aby mu nedělali potíže, tak byli ty největší škůdci, byli rozesláni na praxi. Takže Cviták šel do pražských jatek, Kosík do ČKD a Kamarit do Ústí, do Chemičky. Kolem začal fungovat někde, než se ho čekávalo. Nebo aspoň zvenčí jsme nečekali nic takového, to bylo prostě neuvěřitelné.
už to třeba, že krátce potom, co přišel, já myslím rok potom, byl v Mexiku ten mezinárodní sjezd filozofický a Coleman si vzal s sebou Kosíka jako páže. Jednou mě pozvali kam si do nějaké rodiny a byl tam taky Jirka Němec. To bylo od začátku řečeno, že mě chce vidět. Jo. Takže jsem tam byl, tak jsem tam něco vykládal. A bylo to rovno i o čem bude se mluvit. No a tak to bylo jedinkrát a asi jsem na Jirku žádný velký dojem neudělal, tak to bylo ticho nějaký čas a pak přišel s tím tejárem. A to ta iniciativně přišel a přinesl z toho ten Sokolů překlad. No, od té doby teda se známe a on byl nebo o mě teda věděl nějak zpovídání, jinak nechodili jsme nikam spolu, až tedy, že on přišel. No a když jsem potom na toho tejára najel, když konečně se z toho francouzského a mně se to zalíbilo a začal jsem teda s tím, no tak jsme přišli na to, že musíme sehnat další texty od tejára. Patečka byl takový vyhovující vůči tomu zelenému. Zelený měl blbý keci, jo, věcně. On teda taky se lepce snoučil. Za tu dobu on se od Patečky naučil spoustu věcí. Takže nakonec nebyl to úplně blbý, jako byl na začátku. Ale musel si jenom ani celou dobu dával správně po každý sezení. Mužík se najednou, když jsem začal na ty filozofický, tak najednou na chodbě mě chodil za mě, za klíke, takhle. A teď jak důvěrně mě tam začal něco dělovat a rozhlížel se, jestli si všimli všichni studenti kolem, co byli, jestli všimli, že se držíme takhle. A já jsem se mu takhle musel vycuknout, to jsem si vzpomněl na Patočku, který se vzpomínal na to, jak za něj zelený ho potkal. Zelený se k němu přihnal a podává mu ruku a Patočka nám říkal, no teď mě podává ruku, mě ta ruka tak už se mu jí skoro, tak jsem jí odskočil na ruku. No, jo, tak. Ne, oni byli naprosto nepustřeli, naprosto jako nestydatý, jo. Oni nevědí, co to je stud. Ale si sám před chvilkou říkal správně, že o tom 64. roce už šlo skoro všechno. No to je skoro na jistých úrovních, ale my jsme byli pod dohledem policajtů. A Jirkářský čtvrtý byl žít. Jirkářský čtvrtý, samozřejmě. My jsme u hromádky začali nějak 61, 60. Bylo to nějaký čas u Hromáku v Marské ulici a protože pak už nás tam bylo moc, tak jsme to předali, navrhli jsme Hromákovi s Jirkou, že by se to mohlo dát do Jirkář. Či to byl původní nápad, Jirkář, to nevím, ale byl to dobrý nápad. A Hromádka byl pro, jenomže pak se ukázalo, že na to nestačí. Jo. To začal v těch Jirkářích a on musel jezdit po světě, že? On byl užitečný pro režim jedně, než byl po světě, že jo? Tady mu nic to nepovolilo, ale... No, takže pak byl problém nějaký čas, jsme tam měli Václava Kleje jako takovýho garanta toho, že dával slovo a bral slovo, až tam někdy tam to udělali. Kusy, že jo? No a pak Hromádka přišel s tím, že to není možné bez něj, že on tam nemůže půl chodit.
si požádal Součka a Souček tam pravidelně chodil a dělal předsedu on. A potíže měl jednak s takovým šílencem jako Bert Miller, a který ho, to byl šílenec, a takový náboženský šílenec. A pak tam potíže byl, velké potíže s tím Večerkou, že, který tam fungoval jako policajt, který všecko donášel Tomáškovi a zároveň policajt. Ten to dělal konkrétem, ty zprávy. Takže policajti věděli, co ví Tomášek. Já si pamatuju, jak mě chodil brát po závěch a všem. Dámy a pánové, nyní bude následovat diskuze přibližně 20 minut, takže... Ano, ano. Takže tady máme už první dotaz. Kterému utíkal čas na důležitou věc, ale potřebuji k tomu malinko jednu faktickou poznámku. Ohledně toho ústavy z roku 1960 je tam závažnější fakt, že v roce 1923 vyšel původní zákon na ochranu republiky číslo 50 v původním znění, kde stojí, kdo se zbraní v ruce se pokusí zvrátit demokratický režim, bude potrestán těžkým žalářem na dobu 10 až 15 let. Čili teďka z tohoto hlediska se chci zeptat na jednu věc. Když člověk, mě by zajímalo, jaká je vlastně pozice daru Ducha Svatého, protože my hilemorficky jsme přece jako nositele i z křesťanského hlediska, jestliže někdo je například těmi zbraněmi, například lidových milicí, přinucen být v nějakém lágru, nebo někdo dokonce přijde o život, tak je mu zamezeno v tom, aby šel průchod daru Ducha Svatého, takže jde o to, jakým způsobem my jsme oprávněni odpouštět těm milicionářům ten jejich hřích. To je jedna věc. A další ještě bych chtěl poznamenat, mohli byste případně příště zmínit u těch ontologičtějších záležitostí, zda tedy, jak hejdánka ovlivnila dialektika konkrétního a potom teda tandem Kozák-Míškovská, kontextualismus a samozřejmě případně samotný Teilhard de Chardin, ale to říkám jenom mimochodem, nějakou příští besedu, ale mně opravdu přijde velice závažná otázka toho, když působení jako hříchy proti daru ducha, mně to připadá ta vaše přednáška, jako kdybyste uznávali Bůh Otec, Bůh Syn a lidská práva. Tak já se vyjádřím k té otázce tedy odpuštění, jo? Nebo no, tam platí takzvaný etický trojúhelník podle mého přesvědčení. Když někdo ublíží mě, tak jsem já jedině kompetentní odpustit tomu, kdo mě ublížil. Nejsem vůbec kompetentní odpouštět někomu, kdo ublížil někomu třetímu. Tam prostě bych se dostal do situace, že bych vlastně
kdybych odpustil tomu druhému, který, nebo třeba třetímu, který ublíží někomu druhému, že bych na sebe bral tím odpuštěním neprávem jisté privilegie, které mě nepatří. To patří tomu, komu bylo ublíženo. A tohle to jsem právě v těch dobách minulých často považoval za takový hluboký, nepromyšlený nedostatek nás, křesťanů, že jaksi jsme hauzírovali s tím odpuštěním. Jo? Ne, to je přesně jaksi, když někdo ublíží mě, tak já jsem jedině kompetentní odpustit mu a nikdo jiný. A naopak, já nejsem kompetentní odpustit někomu, kdo ublížil, jaksi někomu třetímu. A v této věci se mi zdálo, že je až taková primitivní neznalost prostě v křesťanském prostředí. Ano, já myslím, že to je důležitý, ale je tam ještě jeden malý rozdílek. Odpustit je něco jiného, než nesoudit. A křesťan je jaksi varován před tím, aby si dával pozor na souzení. Když někoho soudím, tak si nastavuju měřítko, podle kterého budu sám souzen, podle Evangelia. A to neznamená, že mohu odpustit, v tom máš naprosto pravdu. Ale to, že jako se k zločinům třetích osob, prostě se člověk není-li k tomu pověřen institučně, musí si dávat pozor na to souzení. Pardon, já se omlouvám, pan Hejduk chtěl ještě vstoupit, je to tak? Tomáš, no. A jenom u Hejdánka právě, že to neznamená s tím, příklad s tím časem, že by odpouštěl, že by byl univerzál. Naopak, on, že k tomu existuje ta se velká polemika i s jedním křesťanem z Charty, kdy on říká, nesmíme vůbec, přesně jak říká tady pan profesor, nesmíme odpouštět paušálně, že jo, nebo tady tím způsobem. A jsou čtyři základní póly odpovědnosti, věc sama, výchova, když třeba vychováme ten, koho vychováváme, že jo, pak nějaká autorita, stát, Bůh a tak dál. To naprosto nejde takhle nivelizovat, jo. To jsem nechtěl říct, doufám, že to tak nevyznělo. Václav Němec? Já už ne o odpuštění teda, ale k tomu Hejdánkovi, k té ontologii a k tomu Teilhardovi, tak samozřejmě bylo by hezký o tom hovořit, o těch vlivech na Hejdánka, nebyl na to tady samozřejmě čas, jo, ale já jsem se snažil citovat Hejdánka aspoň, ale tak samozřejmě, že na Hejdánka jako měla řada autorů vliv, ten Teilhard, který on tam sám zmiňoval, samozřejmě ten, pokud jde třeba o to pojetí těch událostí, tak tam je samozřejmě velká inspirace Teilhardem, těma jeho unité naturel, že jo, ty přirozené jednotky, což jsou ta vnitřně integrovaná i soucna, jo, ale Hejdánek to ještě rozšířil na subatomární, že jo, u Teilharda se to zastavuje u atomu, že jo, ty přirozené jednotky, ale on to ještě rozšířuje na subatomární částice, pokud teda existují nezávisle na atomech, jo, v nějakých fázích vesmíru, takže tyhle inspirace tam samozřejmě jsou, jo, je jich tam velmi mnoho. A Hejdánek říká v pamětech, že nic pořádného tady nevzniklo v Čechách. No, ale tak zase na druhou stranu on taky říká, že ty autory je tak vykrádal, že jo. Když se ho na to člověk zeptá, a my jsme o tom jednou žertovali u něj v Písku, že by se teda mělo zřídit pro ty filozofy nějaký vězení, který vykrádají ty jiný filozofy. A on to tak jako připouští, že on zachází velmi volně s těma zdrojema, jo. Ale je fakt, že Teilhard pro něj byl, na něj měl velký vliv, jo. Ten jako ta jeho ontologie, kterou jsem se tady snažil trošku připomenout, tak je Teilhardem de Chardin velmi silně inspirovaná, jo. To jistě připouštím. Další dotaz? Martin Palouš, já bych chtěl trošku polemicky zasáhnout do té diskuse o lidských právech a zejména navázat na tu na dialog mezi Patočkou a řekněme evangelíky. Tam je ještě z toho předchartistického období několik přednášek, které přímo jako tuto diskuzi vyvolávali. To, co mám na mysli, je Patočkovo pojetí dějin, které si formuluje těsně předtím, než se stane mluvčím Charty, kde hovoří o současnosti vzniku politiky v antické polis a filozofie. A trošku se mi nesedí taková ta, řekl, učebnicové pojetí, že pochopitelně lidská práva v antické polis existovat nemohla, protože mají ten základ v té lidské přirozenosti a v té nestizitelnosti.
Jenom říkám, to Arendtová dost často tak jako komentuje, že sice my máme ta nestěžitelná práva, ale jako když se jí mají dovolat ti, kteří je v určité nelévé situaci potřebovali, tak je nemají. Jenom upozorňuji, že v té antické polis práva také nějakým způsobem byla, ale byly závislá na přítomnosti těch druhých, kteří byli ochotni na jejich obranu vystoupit a dokonce je garantovat i těm, kteří je v tom občanském slova smyslu neměli, čili zpátky k Patočkovi. Patočka přece v těch textech chartě se snaží odlišit pojetí práv jakéhosi nekonečného seznamu stále pokračujících dalších a dalších nároků a práv, které máme, protože máme tu lidskou přirozenost a zdůrazňuje s Kantem jakousi povinnost hájit práva právě těch druhých. Zdá se mi, že Patočka i Hejdánek svým způsobem byli spíš jaksi obnovitelé tohoto antického pojetí, autoři tomu často říkají kvazi práva, aby to oddělili od těch současných a myslím si, že ta diskuze s Patočkou a mezi hejdánkovským myšlením by měla právě v tomto smyslu pokračovat i v této chvíli. Budete reagovat, pánové? No, na to bych měl asi reagovat já, ale já bych neřekl, že jsem kompetentní, abych se k tomu víc vyjádřil, než co jsem řekl, protože jako tu patočkovskou, ten patočkovský přístup já tolik neznám. A já jsem upozorňoval na tu evangelickou tradici, která skutečně počítá s tím, že já mám každý teda, a to myslím v antickém Řecku teda nebylo, jako tam přece to byla výsada. Výsada, když teda někdo byl cnostný, když někdo někomu jako doporučoval a prosazoval ta práva, když to v té protestantské tradici, tam je to záležitost každého člověka. Zástupcem Boha na zemi není král, ale všichni jsou zástupci Boha na zemi. To je prosím tedy biblická pozice a nikoliv tedy řecké filozofie. Tady je, myslím, veliká propast s prominutím. A to je u toho Kalvína, to je i u Miltona, to je u toho Theodora Bézy. Tady prostě přichází docenění demokratických principů, kterých si přece Aristoteles ale vůbec neváží. To byl přece ten nejhorší způsob vlády, který v antické polis může nastat, že tedy se dostanou demokrati k moci. Kdežto ten novověký přístup k demokracii, který se tedy v Ženevě, který se mezi puritány dostane ke slovu, ti se prosím orientuje tak, jako James Harrington se orientuje ne na antické polis, ale orientuje se na Deuteronomium 1, kde je tedy řeč o demokratických principech, tedy na Mojžíšově, na 5. Mojžíšově a odtud tedy vychází v tom konstruování toho, co jsou to demokratické ideály. Takže já teda se dívám na tu tradici lidských práv přes tyto biblické a protestantské myslitele, kteří samozřejmě velice tvrdě kritizují řeckou filozofii a tady teda jako tu patočkovou pozici já opravdu tolik neznám, abych vám mohl říct něco konkrétního a polemizovat s vámi, jenom jsem se pokusil říct, z jakých tedy pramenů já vycházím.
Já tam trošku poznávám, tak oba jsme překladatelé Hany Arendtové, tak tam poznávám trošku vliv Hany Arendtové, která klade ten důraz na to, že vlastně, aby ta práva vůbec mohla být garantovaná jakožto práva, to je zakládala právní povinnosti, tak musí být garantovaná nějakým politickým společenstvím. Jo? A to možná je to, co myslel i Patočka, že tenhle ten řecký vliv, že nakonec to musí být ta polis, která je bude garantovat. Jo? Na druhou stranu bych měl taky tendenci trošku souhlasit s tím, že ta myšlenka té univerzální lidské rovnosti jako je až, nebo té důstojnosti spíše jako vlastně až do sekulárního jazyka přetlumočená, nebo nejprve ani nepřetlumočená, ale i nábožensky formulovaná, později vlastně do sekulárního jazyka přetlumočená křesťanská představa jako člověka, jako božího obrazu, kde vlastně ta myšlenka té důstojnosti a rovnosti byla rozšířená na všechny lidi vlastně bez rozdílu. A to se mi zdá, že bez vlivu křesťanství asi úplně myslitelný není. Jo. Ale jinak, pokud jde o tu politickou garanci těch lidských práv, tak tam samozřejmě to asi má spíš ten řecký, to má asi spíš ten řecký zdroj. Jan Sokol? Jenom víte, tyhle ty úvahy o to, kde něco začalo, jsou ve filozofii strašně ošidný. Ta slavná věta, že každý člověk se rodí svobodný, ta je poprvé doložena v Justinianově zákonníku. To je 6. století. Je to křesťanský zdroj, chcete-li, byzantský, a tam se dočtete, že každý člověk se rodí svobodný. A teď uvažujeme o tom, co to znamená z hlediska lidských práv. Podobně jako v tom vašem seznamu těch autorů, kterým jste se všiml, podle mě velmi chybí John ze Salisbury, ten anglický muž, který vlastně napsal první, řekněme, politologický spis, kde se taky najdou pozoruhodné věci. Takže já myslím, že to je dobře, když se díváte na ty kořeny, ale velmi bych varoval před tím udělat z toho předmět polemiky. Jo, kdo byl první? To je opravdu velmi ošidná záležitost. Děkuji. Tak dáváme prostor dalšímu dotazu z publika. Není to dotaz, je to jenom odpověď na otázku, která tady padla, je kde se brala kontextová logika před Strosnem, jak mi sám říkal Láďa Hejdánek, před Strosnem u nás kontextovou logiku rozvíjel právě J.B. Kozák a on na něj navazoval, on u něj studoval a podával po něj disertaci. Tak jenom technická poznámka. A proč se to necituje víc? Děkujem za technickou poznámku. A to byl můj děda totiž Kozák. Aha. Takže mi to zajímá, že jsou to jsme u toho vykrádání teď. No. U náboženství má teda v malých zákonů vůbec nějakou relevanci? Když já řeknu, že teda ty lidové milice by mohly a měly být potrestány, má to nějakou relevanci pro křesťany? Ze světského hlediska potrestány? To je asi Petra. Má nějakou relevanci pro křesťany, aby lidové milice byly potrestány? Má pro křesťany co? Relevanci to, aby, když se řekne, že lidové milice mají být potrestány. No tak o tom se může diskutovat, to samozřejmě. To bylo v tom zákonu, oni když se uchopili těch zbraní, tak byl v platnosti ten zákon protipučistický. Ten byl v platnosti, takže normálně nezbývá než je potrestat teda. A nebo tady ty zákony nefungují. Ale ta kontinuita je fikce, to je blbost. Dáme možná prostor dalším dotazům. Tohle mi přijde jako debata na poněkud jinou platformu. Tamhle vzadu máme dotaz, děkujem. Dobrý večer, Jan Frej. Já se omlouvám, jestli ten dotaz bude příliš odborný, ale mluvili jste o tom, že u Hejdánka jedna z těch výrazných nepředmětností, které nás nicméně velmi silně určují, jsou ty imperativy, to, co má být. Můj dotaz je, nakolik tady Hejdánek mohl čerpat z Heinricha Bartha, který se tím hodně zabývá. Děkuji. Heinrich Barth, bratr Karla Bartha. Děkuji. To je otázka na hejdánkovské experty. Jo. Takhle, já se přiznám, že o tom nic o téhle inspiraci nevím. Tam jako pro Hejdánka vždycky byl klíčový zdroj inspirace, nebo on sám udával Rádla, že jo, v tomhle. Jo, protože Rádl vlastně tohle výslovně má, že jo, jak v dějinách filozofie, tak v Útěše z filozofie, jakože že pravda, že jo, je to, co platí a to, co býti má, nebo když tam mluví o těch platonských ideách, že jo, takže vlastně ve skutečnosti ty ideje je něco, co jako není, ale co má být, jo. A to jsou jako vysloveně rádlovské myšlenky a že by se někdy odvolával na Bartha, já jsem se s tím nikdy nesetkal teda. Můžu tady malinkou poznámku? To je
zřejmé, že rád zase čerpal z té křesťanské tradice, protože máte v apoštolském slovu zvláštní vyjádření, poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. Tak když to slyšíte, tak hned se objeví otázka, jak to souvisí, tohleto pojetí pravdy, s pravdou, která se v Romaně chápe, jakože je to správnost jistého výroku, že tady ta sklenice teď je postavená na stůl, že? Tak to je pravda. Mezi tímhle, touhletou definicí, že pravda je jaksi výpověď, která se shoduje se skutečností, a mezi tou mezi tím, co jsem řekl předtím, že poznáte pravdu a pravda vás osvobodí, to je nebetyčný rozdíl. To je zřejmě jiné pojetí pravdy. Že pravda není pouze souhlas výroku o skutečnosti jednotlivé. Když pravda je, jak si v tom pojetí křesťanském po mém soudu, tou duchovní mocí, která nad námi vládne a vůči níž jsme odpovědní k sobě i vůči druhým svými výpověďmi, svými postoji. To je, poznáte pravdu a pravda vás osvobodí k pravému životu. Nesouvisí to s tím, že máme ještě významnější výrok přímo Ježíšu. Já jsem cesta, pravda a život. To přece je velmi silná výpověď. Je, ale je tam trošku problém. To by mě zajímalo. Tomáš Hejduk doplní? Já bych jenom poznámku, možná menší, ale Hejdánek velmi výrazně hledal toto pojetí pravdy v české tradici a měl na to celý seminář. Začínal teda třetím Ezdrášem a apokryfními spisy a přes Husa, Pejna. Jo, ale Marta teda nezmiňoval nikdy v tyhle souvislosti a možná ještě taková metodologická četbě nebo ke studiu Hejdánka, jeho základní teze je, on nečetl knihy celé nikdy. Knihy. On prostě si vybíral, že jo, to přece vždycky říkal, jak si najde, když to má rejstřík, heslo pravda, přečte si tu kapitolu a odkládá. Je to tak trochu jako s tím rádlem, je to vždycky víc Hejdánek, nežli ten, a necituje taky, že jo, jako podívejme se, co cituje ve svých knihách. Jakub Trojan, vy jste chtěl reagovat? Že jsem si takhle pustil. Ano. Aha, ne, říkal jste, že je problém v tom výroku, já jsem cesta, pravda a život. Ano, to nás zajímá. Ještě jiný problém. Ano, tak ten problém vidím v tom, že na jedné straně celá řada výroků týkajících se pravdy naznačuje, že to je duchovní moc nad námi, vůči ní jsme odpovědní, že a pak přijde ten výrok, já jsem ta cesta, pravda a život. No to skřípe. Ne? Když teda já jsem se k tomu narodil a proto jsem na svět přišel, abych vydal svědectví pravdě. To je autentický výrok. Jak to souvisí, já jsem ta cesta, pravda, život? No, to je právě úkol interpreta. No ano, takže tady bych řekl, že to Ježíšovi trošku uteklo, že takže... No ne, no tak je to prostě, řekněme, jeho lidství a jeho důstojnost, která přesahuje ten lidský rozměr, protože, no, to nebudu rozvádět teď, ale chápete, že bych chtěl udržet obojí jaksi v rozhovoru, tu jeho lidskou stránku s tím, jak vyjádřil jaksi evangelium takovým způsobem, že je mu přiznán titul teda božského syna, no tak to je jaksi, když víme, že se narodil z obyčejných rodičů, že a tak dále, to všechno evangelie zachycují, tak to je jakési napětí velmi tvořivé, které se musí zejména teologové ujmout a umět to přetlumočit způsobem, který by byl jaksi přitažlivý a vyvolal v lidech takový ten aha efekt. Jo? To znamená, aha, takhle to je vlastně. No jo, tak to je ten úkol teologů, to není úkol jaksi všech. Tak já jsem teolog, tak to chápu jako svůj životní povolání, abych
abych pochopil to napětí mezi tím, že Ježíš řekne, že jaksi, já jsem ta cesta, pravda, život, a pak řekne, já jsem se k tomu narodil, abych vydal svědectví pravdě. No to přece je v rozhovoru, to je v napětí, nebo není? Mýlím se? No já myslím, že ne, že to je potřeba vyložit. A to asi všichni čekají teď. Prosím? No. Že to vyložíš. No. Cože, tak co? Na mě? Že to vyložíš. Že to mám vyložit. No, no prostě, Ježíš byl fascinován svým svědectvím ve světle pravdy o celé řadě skutečností, tím úspěchem, který ho, jak si to vyvolávalo, to následování, že prostě jak si překročil určitou mez a řekl, já jsem ta cesta, pravda a život. Tak musíme to přetlumočit, že on měl tak intenzivní vztah poslušnosti k si poddanosti pravdě, kterou samozřejmě chápal bohatě, ne jako výrok shodující se skutečností, však jako pravou skutečnost, že svým následováním tohoto poznání, rozpoznání, co je pravda, že jak si dovolil i tuto formulaci, já jsem ta cesta, pravda i život. No, ten jeho život je impozantní, takže nesrovnatelný, takže to, jak si ten náklon k tomu stotožnění by se takřka nabízel, ale teolog musí říct, aha, pozor, pozor. Jo? No a to je to jediné, co bych tady řekl. Karel Flos? No, já myslím, že když říkáš úkol teologů, tak první by bylo, jestli to Ježíš vůbec řekl. Protože odkud je to? Je to z Jana, že? Je to z Jana. No a o tom se hovoří, že už je to jakási teologie nad Ježíšem. Čili první a nejhlubší úkol by byl, když jdeš do toho tak ostře, toto zjistit, zda to není nějaká parafráze nebo domyšlení Ježíše, teda autentického Ježíše. Čili aby se z toho dobral, myslím, že bys musel velmi mnoho probrat ještě. Když už jsem u toho, co obdivuju na tobě a co ti částečně nevyčítám, ale lekám se toho, co jsi všechno dovolil v knize Ježíšův příběh o vztahu Ježíše a Otce, Boha Otce. To bychom měli všichni si uvědomit, že mám vedle sebe člověka, teologa, který z hlediska přinejmenším katolického pohledu si dovolil velmi mnoho a velmi závažného, velmi s velikými dopady o pojetí kříže, utrpení, vykoupení a tak dál a tak dál. To není jenom kritika, to je obdiv, ale musím říct, že se divím, že ses až tak daleko pustil. To neměla být reklama, ale možná je tam ještě k prodeji ta kniha. Už je rozebrána. Ale v elektronické podobě. Jo, dobře. Asi bys na to ještě měla. Chceš tomu říct pár slov? K čemu? Tady k té otázce, že... Obvinění, jo. Že je to velmi smělé, co jsi zdovolil o vztahu. Proč? Poněvadž já... s tím, nebo rozjímám často nad jedním z nejvážnějších míst Starého zákona, to jest, že vyzval Bůh Abrahama, aby obětoval vlastního syna Izáka. A já jsem si vzpomněl, když jsem se zamýšlel nad tímto tvým přístupem, na Immanuela Kanta, který
se právě tohoto zhrozil a zdálo se mu to naprosto nepřijatelné. Čili nevím, jestli si uvědomil, že se tady přiblížil právě Kantovi, ale o tom přemýšleli i jiní. Já sám se snažím tam pochopit, že Bůh skutečně jde až do krajnosti, že žádá jako nutné něco, co my nemůžeme pochopit. A že ty, a to je zajímavé, jako teolog, se tomuto jakoby vzepřel a řekl, tak to tedy ne, to bych nemohl brát. Čili ty se pokusil, a já nevím, já nemám jako možnost zjistit, kdo na to všechno reagoval v Evropě nebo na světě, poněvadž je to takové velmi silné vzepření se něčemu zásadnímu. Dobře, předám vám mikrofon. Dřív než Abraham byl, já jsem. To je přece... Cože? Dřív než Abraham byl, já jsem. Opět jeden z Ježíšův výroků, který bych řekl trošku plete i ty gramatické zákony gramatiky. Jak si tento výrok? Nad tím jsem nepřemýšlel, to bych teď improvizoval teda opravdu. No, já chápu biblické svědectví jako rozmanité svědectví jednotlivců, skupin, probíhající po staletí, navazující z části na sebe, z části v opozici nebo v opačném pohledu. No je to v podstatě vhled do toho, jak lidé se pokoušeli pochopit si boží existenci v osobním slova smyslu, jak se s tím vyrovnávali. Je to dokument. A my z něho čerpáme, no přece to je známá věc, že najdete v biblickém podání protikladné výroky. Naprosto protikladné. No tak zase tak úplně ne. Tak úplně ne. Tak ne, naprosto, ale protikladné. No. Problematické? Protikladné je ten, že jednou se řekne, že začátek roku je v březnu a po druhý se to řekne, že no, tak já vím, to je protikladný výrok. To já si dovedu představit, co je protikladné, ale jak si, no tak já jsem tady vlastně naznačil ten jeden ten protiklad, nebo co myslím, no je to sbírka, jak si, těch, kteří se Bohu otevřeli, reflektovali jeho dary, bohatství, jeho výzvy a jsou tam rozdíly důrazů a je tam napětí, přece to není jaksi kniha, kterou byste mohli číst, aniž byste na ty protiklady nenarazili. To přece... Jo, a nějak se s tím musíte vyrovnat. Že? No tak já se s tím vyrovnávám tím způsobem, že tomu přiložím mysl, pokouším se to exegeticky vsadit do jisté situace, která byla jaksi předpokladem toho reagování, které je třeba v mírném nebo větším napětí s jinou postavou biblickou. Je to rozmluva, je to rozhovor vzájemný o boží cestě, kterou pochopili ti svědkové různým způsobem, s různými důrazy. A v tom je ta ohromná bohatost této biblického podání, z kterého můžeme čerpat. Samozřejmě nejsou tam všechny situace, které třeba prožíváme, tak analogii a tak dále. To už jsou takové jaksi pomocné doplňky. No, tak. Ale nejdeš ty tak daleko, že se domníváš, že zjevení není uzavřeno? No to samozřejmě, zjevení není uzavřeno. Tak,
To není. Pak to je velmi závažné, tak přemýšlel Komenský. To by bylo pro tebe Bůh není, velkou podporou. To Bůh není umlčen. Bůh hovoří, že? A připravuje cestu. Ta jedinečnost lidského pokolení uprostřed toho jakoby prázdného vesmíru, ta je fascinující, to mě prostě pozvedá k takové hluboké důvěře, že prostě ten lidský úděl a to naše poslání je naprosto jedinečné. Že? A že nám k tomu ta biblická tradice a křesťanská tradice, protože je univerzální povahy, tak nám pomáhá jaksi mocně v tom. Mocněji než cokoliv jiného. Dámy a pánové, čas neúprosně běží a je mi líto, když musím říct, že musíme skončit. Na druhou stranu zdá se mi, že končíme v nejlepším, končíme s otevřenou myslí a odnášíme si odsud podle všeho řadu dobrých podnětů k přemýšlení. Děkujem našim diskutujícím a děkujem zejména Jakubu Trojanovi. Říkal asi, že jsme byli spolu na vojně, vidíš? No, my jsme prožili. Tak. Kája je tam.